Dojezte knedlíky. Vypněte fotbal. Domlaskněte kuželku. A dokoukejte vaší oblíbenou telenovelu. Pátek od 19 hodin přichází smršť událostí a informační nátřes. Informační nátřes. Zapněte si svobodnou vysílačku. Ale zvukově utěsněte dveře i okna, aby vás neslyšeli sousedé. Mohou vás totiž udat za poslech proti evropské propagandy. Proto buďte tuctoví, všední a hlavně nevybočujte. Pokud vystrčíte svobodně hlavu, nemilosrdně vás pokosí motorovou pilou. Demokracie? Ano, ale pouze ta po jejich. Proto zapalte svíčky, kupte pár plyšáků a semkněte se s námi v boji proti bruselskému terorismu. Šéfredaktor zpravodajského portálu Aeronet.cz pan VK komentuje aktuální události posledního týdne na vnitrostátní i zahraniční politické scéně. Z Gance Čechyše Polk i stajné simulantní pande. Zákulisní informace, které se nám vždy nemusí líbit. A komu tím prospějete, co? Geopolitické analýzy, rozvědky, zpravodajské služby. Buďme napřed ve vnímání informačního pole řídících mocenských procesů. Mocenský tenzor je neúprostný. Máte zaseknutý kompas na západ? Každý pátek od 19 hodin si k nám přijďte pro nový, protože nám funguje na všechny čtyři směry. Pátek od 19 hodin šéfredaktor zpravodajského portálu Aeronet.cz pan VK krátkými švihy jeho atamanského bičíku vypumpuje náš tlak na 158%. Vedoucí kolotoče. Ve společném programu na svobodném vysílači CS. Hezký večer, vážení posluchači a diváci. Na poslední chvíli jsme se domluvili, že uděláme dnešní pořad s panem VK ode mě z plzeňského studia a to znamená, že budete mít k dispozici i televizi. Sice to bude jenom takové jako, ale je to, můžete sledovat i na televizi. Já bych jenom chtěl přivítat oba dva hosty, nebo respektive jednoho hosta, jednoho moderátora, opět po 14 dnech na svobodném vysílači, protože minulý týden to nebylo, a taktéž v novém roce. Takže VK, slyšíme se dobře? Ano, slyšíme se výborně. Já vás zdravím všechny ve studiu a zdravím všechny posluchače svobodného vysílače CS a všechny čtenáře ARN.cz. Tak, výborně. A ten druhý je velmi důležitý člověk, moderátor dnešního pořadu, Vítek. Vítku, my se taky slyšíme? Ano, slyšíme se, Pavle, zdravím tebe, zdravím všechny posluchače, zdravím VK a samozřejmě všichni, kteří nás poslouchají, naši posluchači i čtenáři Aeronetu.cz v pátek v novém roce. Tak, výborně. Takže to tady všechno máme, jak má být, a já tě předám, Vítku, samozřejmě žezlo, jak se říká. Takže máš to mít, je to tvoje. Dobře, děkuju. Já jenom v rámci těch prezidentských voleb, je to jeden ze státních ignicí v podstatě, zlaté žezlo, potom bude ještě další šavle a tak dál. Nevím, co všechno teda budu muset přijímat v rukou. Ale my bychom tady začali takovou věcí, která určitě nás všechny trápí a bez pochyby ještě trápit bude. A VK by se jí pokusil okomentovat. No, pokusil. On ji okomentuje, ne, že se to bude pokoušet. To je takové zvláštní slovní spojení, že se někdo něco pokusí udělat, když on to teda opravdu udělá. Tak Evropská komise totiž podala ve čtvrtek 4. ledna včera 2018, já si musím naučit vyslovat tu cifru, protože mi tam pořád skáče 2017. 4. ledna 2018 u Evropského soudu žalobu proti České republice, Maďarsku a Polsku kvůli odmítání programu přerozdělování žadatelů o azyl. Chystaný krok avizovala Evropská komise už 7. prosince 2017, tedy ještě minulý rok. Kvóty na přerozdělování k migrantům byly přes nesouhlas
některých zemí, včetně České republiky, schváleny už v září 2015. Soudní proces by měl začít koncem tohoto roku 2018. Ty kvóty měly být původně schvalovány v Radě Evropy, kde je potřeba jednohlasný souhlas. Ale aby mohly být ty kvóty schváleny, bylo hlasování svévolně přesunuto do Rady ministrů, kde se hlasuje už většinově. Tedy není tam potřeba všech 100% hlasů, všech hlasů, jedno hlasů, ale hlasuje se tam většině. To znamená, že tady měli tu šanci, že nás přehlasují Visegrádskou čtyřku. Výjima tedy Slovenska, protože Slovensko Evropská unie nežaluje v rámci migrační nebo respektive nepřijímání kvót pro krimigranty. To je třeba si také povšimnout. Tak VK, jak by si to okomentoval? Co tady jde? No tak především role Slovenska je důležitá. Je to důležitý vzkaz slovenským občanům, protože ty signály, které mimochodem vláda Roberta Fica vysílala už minulý rok nebo ke konci minulého roku, tak jsou signály jasného nastavení a nakročení směrem k hlubší integraci Slovenska do struktur nové Evropy. Slovensko bude součástí nové Evropy, slovenská reprezentace politická se rozhodla, že se chce víc integrovat do projektu německé Evropy. To je, myslím si, naprosto jasné. A jestli k tomu má mandát slovenská vláda, to já nevím. Nicméně Robert Fico to, nebo tu politiku, kterou dělal ještě donedávna, takovou tu chytrou horákyni, to znamená napůl oblečená, napůl neoblečená, napůl proevropsky, napůl proti migračně, zejména v souručenství s V4, tak tato neurčitost se vykrystalizovala a Robert Fico si vybral židli, vybral si, kde bude sedět a rozhodl se pro hlubší integraci do Evropské unie. Na Slovensku je hotovo, Slovensko bude přijímat migranty. Bohužel slovenští občané to zatím ani neví. Robert Fico jim to neřekl. Neobtěžoval se jim to říct, ale už je dohodnuto, už je vymalováno. Proto nebyla podána žaloba z těch zemí V4, nebyla podána žaloba na Slovensku. Pouze na ty tři země. To je ten důvod. A Slovensku by to mělo minimálně vyvolat nějaký poměrně hlasitý alarm. Měli by se slovenští občané ptát, jak je to možné, co je v tom, jaký čert je v tom zakopaný, ale jako my to víme, tak konec konců ty výroky, které přicházejí od slovenské reprezentace vůči migrantům nebo vůči problematice, řekněme, Evropské unie, tak jak se vypořádává nebo nevypořádává s migranty, tak je naprosto, já myslím, zjevné, kam tato politika vede a čeho se slovenští občané dočkali nebo dočkají v nejbližších měsících a letech. Takže mě to nepřekvapuje. Nicméně, pokud bychom se vrátili k té žalobě, tak my tam určitě vidíme několik zásadních momentů. A ten hlavní moment je v tom, že nikdo ani na okamžik z těchto, řekněme, politických představitelů jednotlivých zemí neřekne svým vlastním občanům tu základní věc, o které se, nebo o které by se mělo hovořit, ale nehovoří se, že neexistuje setrvání v Evropské unii bez přijímání migrantů. To znamená, ta politika takové té chytré horákyně, jakou předvádí v poslední době Andrej Babiš, jakože Česká republika, my jsme proti migrantům, on řekl, já jedu do Bruselu pokusit se jim vysvětlit naší pozici. No, však jsme viděli, jak to dopadlo. Andrej Babiš tam dojel, měl schůzku s Jeanem Claudem Junckerem, ten se mu vysmál a řekl mu, reagoval na něho a řekl mu, neexistuje jenom to, že byste brali z Evropské unie dotace a nepřijímali migranty. To neexistuje. Takže buď teda budete přijímat migranty, anebo na vás podáme žalobu. A tomu říkal právě na té schůzce na začátku prosince, když byl Andrej Babiš v Bruselu, tak tam mu to říkal přímo do očí a řekl mu, že bude žaloba. Takže jediné, čeho dosáhl Andrej Babiš na té schůzce, tak bylo to, že
Evropská unie podala žalobu na Českou republiku. To byl jediný, nebo to byl jediný výsledek z onoho vysvětlování české pozice v Bruselu ze strany Andreje Babiše. To je trošku absurdní nebo trochu vtipné, úsměvné. Nicméně je to fakt, je to realita. No a jako když se na to podíváte úplně z jiného pohledu a podíváte se na politickou reprezentaci, tak jediné řešení tohoto stavu, této situace, by byla změna a přepis Lisabonské smlouvy, respektive smlouvy z NIS. To je smlouva, která byla podepsána ještě před Lisabonem, která rozhodla, nebo která změnila hlasování z, řekněme, z onoho jednohlasného na systém většinový. A změna tohoto hlasovacího kvóra by byla v podstatě asi jediným nástrojem, jakým způsobem by jednotlivé země se mohly v podstatě bránit vůči těmto hlasovacím procesům, které teď budou probíhat nebo probíhají v Evropské unii. To znamená kvóty, přijímání migrantů, společná měnová unie, to znamená společné euro i proti vůli jednotlivých zemí. Znova se to dostává jakoby na pořad dne, kdy se začínají probírat jednotlivé otázky. Takže stejně tak daňová unie, o které se začíná hovořit především na ose Emmanuel Macron a Martin Schulz. To je tady v Německu šéf SPD, německé SPD. Takže oni dva prosazují daňovou unii, rozpočtovou, fiskální unii jednotlivých, řekněme, rozpočtových kapitol jednotlivých zemí, že by v podstatě toto řídil Brusel. To znamená, pokud si představíme, že jednotlivé země dneska si schvalují státní rozpočty na úrovni vlastních vlád a vlastních parlamentů, no tak v rámci daňové unie, Evropské unie, by toto už bylo jakoby v podstatě namustrováno do té pozice, že v jedné chvíli nebo v jednom okamžiku by už tyto státní rozpočty schvalovala ta rada uvnitř Bruselu, to znamená Evropská komise nebo rada ministrů, která by řekla tak a jednotlivé země budou mít takové a takové rozpočty. Ať jsou schodkové, nebo vyrovnané, nebo přebytkové, zkrátka už by o tom rozhodoval úplně někdo jiný. A žaloba ohledně přijímání migrantů, no to je jednoduché. Proč oni to dělají, nebo proč to udělali? No protože oni působí a fungují z pozice síly. Oni nemají důvod poslouchat ministra, nebo poslouchat předsedu vlády, nějaké konkrétní členské země, který přijede vysvětlovat do Bruselu pozici své země, proč nechce přijímat migranty. Chápete? Kdyby to bylo úplně v jiné pozici, nebo kdyby to byla jiná země, tak by se někdo nad tím pozastavil, ale tady zkrátka přijede předseda vlády, přijede do Bruselu, řekne, naše země nechce přijímat migranty, no a šéf Evropské komise na to zareaguje výhrůžkou, že když nebudete přijímat ty migranty, no tak my vás zažalujeme. No a nakonec k tomu opravdu došlo. Takže co to znamená? No, že Česká republika, i Polsko, i Maďarsko jsou kusy hadru. Kusy hadru, do kterého si v Bruselu každý kopne, se kterým vytře podlahu. Prostě tohle to jenom vidíte, jakým způsobem Evropská unie pohrdá národními zájmy jednotlivých, a já zdůrazňuji, středoevropských zemí. Protože by to bylo jiné, kdyby například tyto námitky vznášela Francie. To by bylo úplně jiné jednání. To by byl úplně jiný přístup, ale protože jsou to ty v uvozovkách sprosté středoevropské země, ty slovanské země, nebo ta maďarská ugrofinská republika, tak zkrátka s těma si každý vytírá pozadí. Já to musím takhle říct, protože však není normální, jestliže migranti zjevně představují bezpečnostní riziko,
tak každá země si přece musí rozhodovat o politice přijímání migrantů naprosto sama a samostatně. A není možné, aby někdo někomu nebo jiná země, jiné země, aby diktovala, kolik migrantů má přijímat. Ale já vím, že tam hlavně ten problém v tom, když rozhodování o těchto věcech není na bedrech jednotlivých států, ale je to součást rozhodovacího procesu nějakého nadnárodního celku, jako je Evropská unie, kde se rozhoduje nikoliv že jednoho dne budou o nás rozhodovat někde venku, někde jinde a budou rozhodovat proti naší vůli. Takže Václav Klaus měl zase pravdu. A on předtím varoval. Nicméně si všichni určitě vzpomínáte na všechny ty křiky a to vyhrožování Klausovi, že když nepodepíše, takže bude odvolán, jak pražská kavárna křičela, že musí podepsat, že je protievropský prezident, že se snaží rozvracet Evropskou unii, jak všichni křičeli. No a to je ta samá kavárna, která dneska vítá migranty, to jsou všichni ti Horáčkové, to jsou všichni ti Drahošové, to jsou všichni ti prezidentští kandidáti, kteří byli v podstatě kooptováni do prezidentského volebního procesu, aby se pokusili tyto vlastizrádné rozvratné kroky zabetonovat a posílit v případě, že by nahradili Miloše Zemana. Takže já se na to dívám jako pouze na jakýsi projev úplné jakoby neschopnosti čelit realitě, protože každá politika, která se dělá ve vztahu k vlastnímu národu, tak musí mít někde nějakou zpětnou vazbu. A ta zpětná vazba, ta je u voličů. No a jestliže voliči zjišťují, že o některých věcech nerozhodují už volení poslanci, ale rozhodují o tom nevolené orgány, jako například Evropská komise, tak je někde nějaký problém. Takže to je můj názor a já bych předal slovo tobě, Vítku, aby si také k tomu něco řekl. Já bych navázal s tím Slovenskem, protože abychom na to nezapomínali, jak si VK uvedl, že Slovensko teď bude přijímat migranty a to bude ve velkém stylu, ve velkém počtu, tak abychom si nemalovali nějaké růžové zítřky, že tomu tak nebude, tak opravdu máme tu i tvrdá fakta, protože ministr vnitra Robert Kaliňák, to je pro ti, kteří nesledují vnitrostátní slovenskou politiku, tak to je ministr vnitra za stranu Smer, který je v podstatě na této pozici od roku 2006, kdy vstoupil Robert Fico poprvé se svým Smerem do vlády a utvořili koalici v podstatě s ještě s Janem Slotou, s SNS a s HZDS Vladimíra Mečera, tehdy ještě, tak tehdy ještě to bylo celkem v pohodě, ale právě tento ministr vnitra Robert Kaliňák, řečený té Škaly, tak podepsal minulý rok další grantové smlouvy na integraci a pomoc migrantům za cenu nebo v ceně 2 821 799,55 eur. A podle jakéhosi centrálního, jak oni to tam, centrálního registru smluv, myslím, že se tomu říká centrální registr smluv, obdržela grantovou smlouvu výzva SK 2016 ANIF SC 12/1 Slovenská humanitní rada. Tato Slovenská humanitní rada působí na Slovensku od roku 1990, sdružuje zhruba 170 neziskových organizací a účel tohoto grantu je zabezpečení odborné péče pro krimigranty, zejména v záchytném táboře Humene, pobytovém táboře Opatovská Nová Ves a Rohouce. Ti krimigranté mají v tomto projektu, kromě sociálního poradenství, i volnočasové aktivity. A mezi tyto volnočasové aktivity pro krimigranty byla zařazena i muzikoterapie pro migranty, přátelé. Personální náklady pro tuto muzikoterapii pro migranty se vyšplhaly na částku 314 056,73 eura. Dále například kulturní mediátor v pobytovém táboře Rohouce vyjde
organizaci na skoro 42 tisíce eur. Další grant této organizace byl přiklepnut projektu s názvem Kompas 2 v hodnotě 345 400 eur. Ten se týká zase zabezpečení adekvátních a přiměřených podmínek pobytu krimigrantů na místě nebo v útvarech jejich policejního zajištění pro cizince Medvěďov a Sečovcích. A v rámci této výzvy ministerstva vnitra bylo přerozdělených 1 174 300 eur a to pro Slovenskou humanitní radu a Mezinárodní organizaci pro migraci. Další fond je realizován z Fondu pro azyl, migraci a integraci ve výšce 1 167 999,55 eur pro občanské sdružení Marginal na projekt s názvem Step 3. Partnerem toho projektu je ADRA, Adventistická agentura pro pomoc a rozvoj, a ze stejné grantové výzvy SK 2016 ANIF SC 2/1 získala téměř milion další organizace ION, ION, což je Mezinárodní organizace pro migraci. Jo. No a další projekt pro organizaci Liga pro lidská práva, třeba s názvem Právní poradna pro azyl, a na tento projekt je vyčleněných 300 tisíc eur a tak dále, tak dále. To znamená, velmi široké přípravy na Slovensku se dělají pro příjem migrantů a skutečně to tam jedou ve velkém stylu. Něco jako u nás, akorát, že u nás už jsme o tom obšírně informovali v mnoha našich předchozích pořadech. Ale co se týče Smeru, tak na Smer byli nebo jsou napojení podnikatelé, sloupy demokracie, jak se jim dnes říká, například Juraj Široký, Jan Gabriel, Ivan Kyňo, já nevím, Milan Filo, Josef Brhel, Vladimír Por nebo Miroslav Výboch. Třeba právě obchodník se zbraněmi Miroslav Výboch, který vlastní společnost Willing, a zde díky Smeru vydělal 280 milionů slovenských korun za 1,5 roku, to bylo v letech 2005-2006, už tehdy byli v podstatě spojení s těmito obchodníky se zbraněmi strana Smer. Na vládních zakázkách třeba s Robertem Ficem byl pan Výboch dohadovat kontrakty v Líbyi ještě za Kadáfího, Muammara Kadáfího a Moskvě, a společník pana Výboha byl také v Izraeli. A takto bychom mohli pokračovat dál a dál. V podstatě to propojení s tou podnikatelskou vrstvou je tu velmi více než nápadné a více než průhledné za ta léta. Já si myslím, že každý ví, co jsou tito lidé zač. Takže to je jenom k tomu Slovensku, že je to tam skutečně rozjeté, opravdu našlápnuté ve velkém stylu. VK, chceš k tomu ještě něco říct, nebo půjdeme dál? No, myslím, že bylo řečeno všechno, že můžeme jít klidně dál. Jasně, tak asi ještě bych se zastavil možná u Rakouska, protože to je také docela zajímavé, kde nevíme, kde byl instalován jakýsi Sebastian Kurz, nebo jakýsi, on je velmi známý, já mu říkám záměrně jakýsi, protože my nevíme v podstatě, odkud se vzal, stejně jako Emmanuel Macron má takový podobný osud, protože rakouský kancléř Sebastian Kurz prohlásil, že Evropská unie by měla stáhnout návrh migračních kvót. A místo toho by s pomocí vojenské intervence měla vybudovat bezpečné zóny v zemích původu krimigrantů. To je velmi zajímavé. On totiž řekl nebo prohlásil, že nucení zemí, aby přijímali migranty, neposune Evropskou unii dopředu. Celá ta diskuze je nelogická. Migranti, kteří odcházejí do Evropské unie, nechtějí do Bulharska nebo do Maďarska. Chtějí do Rakouska, do Německa a nebo Švédska. Jestliže je redistribuce krimigrantů politicky neprůchodná, pak se musí migrantům pomáhat v bezpečných zónách na jejich vlastním kontinentu. Evropská unie by to měla podpořit, účastnit se toho, organizovat to a zajistit to vojensky. Takže co vlastně Sebastian Kurz chce? Podle něj armáda Evropské unie, nebo budoucí armáda, jak o tom VK mluvil v rámci té budoucí společné evropské armády, budou vesele intervenovat v Africe pod záminkou zavedení jakýchsi bezpečných zón pro krimigranty v Africe. A není to takhle náhodou věcí OSN, aby tohle prováděla, nebo má Organizace spojených národů málo vojáků a my Evropané budeme muset povinně nasazovat krky v misích OSN, kde si v Africe, za koho si, za koho nemusíme? Nebo proč bychom to měli dělat? Co z toho čteš, VK?
No, tady mi to spíš připadá, že Sebastian Kurz chce dělat globalistickou politiku, právě jakoby suplovat úlohu o něch mírových sil OSN, které by měly tuto situaci řešit. Nicméně pokud se týká, nebo pokud jde právě o jakési jednotky OSN, OSN nemá žádnou armádu, jednotlivé mise, vojenské mise OSN jsou vždycky kooptovány ad hoc, a nejsou pouze navlékány do uniform organizace Spojených národů nebo bezpečnostních sil OSN. Jinak OSN nemá ani jednoho jediného vojáka. To jsou vždycky ad hoc nakooptovaní vojáci jednotlivých zemí, které jsou, řekněme, združeny nebo poskytnou OSN svá vojska. Jo, mimochodem. Takže Kurz tady de facto chce dělat tu politiku, o které hovořil Miloš Zeman, který říkal, že vlastně ty problémy s migranty se mají řešit v místech vzniku těchto problémů. Jenže tohle to je všechno alibismus. Z jednoho jediného důvodu. Když se podíváte na migranty, na všechny ty uprchlíky, tak jsou perfektně oblečení, mají mobilní telefony, evidentně netrpí hladem, evidentně netrpí nouzi. A jsou to mladí lidé. Mladí. Občas tam vidíte maminku s dítětem, dokonce, jo, ale většinou jsou to mladíci. Jo, většinou jsou to mladíci někde ve věku, já nevím, řekněme, no, od 18 do 25 let věku, zhruba takhle. Jsou tam i starší, pochopitelně, ale tohle to je zkrátka jakýsi profil. A to je ekonomická migrace. Ale to všichni vědí. To není o tom, že bychom o tom hovořili my na Alternativě a že by to nevěděli v Bruselu, nebo že by to nevěděli v Berlíně, nebo že by to nevěděli v Paříži. Oni pouze hrajou takzvané hlupáky před svými voliči. To znamená, snaží se tvářit, že o tom nevědí. Nebo snaží se působit takovým mediálním dojmem, že to všichni jsou uprchlíci před válkou. To není pravda. A tuto politiku, kterou dělá Sebastian Kurz, to znamená řešit tenhle ten problém jako by tenhle ten problém jakoby přímo na místě, to znamená v prostoru, kde dochází k problémům, tak by to vlastně znamenalo ty lidi tam izolovat. To znamená někde tam obehnat nějakým ostnatým drátem, někde je držet v těch zemích nebo těch, já nevím, přepravních zemích, protože když se dneska podíváme na uprchlické země, no tak největší uprchlickou zemí je stále asi zřejmě ještě pořád Jordánsko, je největší uprchlická země, i když Turecko je také už hodně, hodně předspané uprchlíky, nicméně tam všude vidíte stejnou politiku. Jsou to tábory, kde nějakým způsobem mají, já nevím. Nevypadli jsme? Ale jsou tam pouze dočasně. Nebo měli by být dočasně. A jejich jediným zájmem je dostat se někam dál do západní Evropy. A nebo do severní Evropy. Do Skandinávie. Takže já si nedovedu představit, jak by se na to dívali, nebo jak by se na to tvářili. Chtěla někde držet proti její vůli, někde v Africe, na nějakém omezeném prostoru, nějaké migranty. To si nedovedu představit. Okamžitě by začaly řvát lidskoprávní organizace, okamžitě by tam docházelo k útěkům a nic by se nevyřešilo, pouze by se ten problém prohloubil. Takže jenom ono totiž stačí jedna věc. Ochota. Ochota přijímat migranty. Viděli jste krásně v roce 2015, když Angela Merkel se zbláznila, když jí přeskočilo v hlavě, otevřela náruč a řekla, pojďte k nám, všichni jste vítáni. No a podívejte se, co to způsobilo. Takže stačí, když ti migranti vědí, že Západ přijímá. To stačí k tomu, aby veškeré snahy o regulaci migrace byly naprosto jalové. Protože jakmile migranti vědí, že jsou někde vítáni, nikdo je nezastaví.
I kdybyste vynaložili všechny prostředky, i kdybyste nasadili armády, nezastavíte je. Jsou jako kobylky, jsou jako voda, jako plyn, prolezou úplně všude, jako smrad. Úplně všude. Se stačí podívat, jenom oni, když přijedou sem v Německa, když je vyhází z vlaku v Mnichově, oni okamžitě se rozletí všude, jsou úplně všude, celý město jich je. Hned jsou všude. Úplně všude. Lezou na zahrady, oni trhají tyhle ty jabka a tohleto. Když tam mají prostě nějaké ty záhony, oni to vytrhají a jahody vyčesají a tohleto všechno. Oni lidi si stěžovali tohleto. Ale ne, chápete, to jsou jenom projevy. Projevy toho, jakým způsobem funguje migrace, když oni vědí, že jsou vítáni. A to jsou všechny ty neziskovky, které říkají, že my budeme pomáhat, my je zaintegrujeme a tak dále. Jsou na to napojené obrovské rozpočty, obrovské peníze a je v tom obrovský biznis, ale všechny tyhle ty kvóty jsou jenom o tom, že někdo někoho pozval do Evropy a teď se s nima neví rady. Já říkám, všechny ty migranty nacpat Angele do baráku. Úplně všechny. Obrazně řečeno, by se tam všichni nevešli. Ale ona je vina. Ještě. Protože ona spustila tady ten syndrom podvědomí v migrantech, že Evropa přijímá. A na místě by bylo, kdyby nějaký přední a čelní evropský politik, který to dosud neudělal, mimochodem, to si všimněte, zatím to neudělal, ale kdyby nějaký takovýto čelní politik řekl, Evropa už nebude přijímat migranty. Už nepřijímáme, už máme plno. A nebo naše země nejsou ochotny už nikoho přijímat. Naše členské země Evropské. Tohle to kdyby někdo řekl. To by byl signál migrantům, že už nemá smysl se snažit o obrovskou anabázi a cestu a pouť do Evropy. A sami se zeptejte, proč to dosud nikdo z čelních evropských politiků neudělal a ani neudělá. Protože cílem je islamizace Evropy, je to globalistický proces. Cílem jsou všechny ty multikulty, demografické překreslovací procesy, které vidíme okolo sebe ve všech zemích a v jednotlivých zemích. To jsou všechny ty školy, jsou všechny ty multikulty třídy, kde už nemáte bílé dítě, kde máte jenom Araby, kde máte jenom muslimy, kde máte jenom Turky, kde máte jenom děti z Kataru a ze Saudské Arábie a kde už nevidíte nic jiného, než jenom půl měsíce a kde už nemáte vánoční besídky, protože tam nikdo nemá nic s křesťanstvím vůbec společného. Tohle to všechno jsou multikulturní procesy. A vidíme je všude, vidíme je už i v České republice, vidíme je v Teplicích, vidíme je v Brně, vidíme je v dalších městech, kde se mohutně rozšiřuje islám. Všude nám říkají a všude nám posílají čtenáři a Aeronetu informace o tom, že vidí stále více a více migrantů a vidí stále více a více Arabů ve svých městech. Především na jihu Moravy a Brno. Ano, my to taky přesně máme. Brno, tohle přesně Brno pomalu stejně začíná být největším multikulty centrem střední Evropy. To je zajímavé, však oni se tam hodně stahují z Vídně. To je další informace, že arabské rodiny se stěhují z Vídně do Brna. A proč? No protože v Brně je laciněji. A není to tak daleko právě, oni když mají nějakou práci nebo zaměstnání, nebo když mají nějaké podnikání, mají vztah nějaký, já nevím, k Rakousku, tak oni, nebo ve Vídni, tak oni raději se přestěhují třeba do blízkosti Brna nebo takhle a fungují normálně z Brna, takže Brno nebo jich Moravy se stává skutečně arabským multikulty centrem. No a kdo na tom profituje, kdo z toho je nejvíc? No to jsou různé ty organizace jako Hnutí žít Brno
a další, které se na tom takzvaně udělali pan Holan a další, to znamená multikulty masírka Jižní Moravy. A zase lidé mlčí, lidé nechodí k volbám. Mimochodem, já budu velmi zvědavý na to, jaká bude účast u evropských voleb. Jestli zase bude jenom těch 17,4% a znova tam budou, znova sami sebe zvolí všichni ti členové TOP 09 a všichni ti Štětinové se opět nechají zvolit do tady těch zastupitelstev. Protože lidé, když se nebudou zajímat o tyto procesy a nebudou chodit vlastně k tady těm volbám, no tak tyto islamizační procesy budou naopak budou urychleny. Protože budou zvoleni politici do těchto struktur, kteří přímo participují na islamizaci životního prostoru v České republice. Takže já bych předal slovo tobě, Vítku, ty také máš o tom informace, o tom, co se děje v Brně, aby si také řekl posluchačům, co se tam děje. Tak ono v podstatě v tom Brně tady můžeme vidět jenom ty záležitosti v rámci podnikatelských aktivit muslimů. Já se teď snažím mapovat právě, jsme si o tom taky psali, muslimy, muslimské aktivity v rámci podnikatelské činnosti v České republice. A v tom Brně je to hodně zajímavé, protože třeba máme tu doktor Samel Al-Khavouri, a to je arabský tlumočník a podnikatel Antonínská 560/13 ve Veří, Brno. On pracuje pro nemocnici Milosrdných bratří Polní 3, má živnost samozřejmě na obory překladatelské tlumočnické činnosti a tak dále, a tak dále. A máme tady máme tady třeba další, kteří pracují přímo pro české instituce už, doktor Mohamed Al-Kubáty, CSC, to je také další arabský tlumočník, rozhraní 428, Holasice, Brno město, a on zase pracuje pro Masarykovu univerzitu, lékařskou fakultu přímo, Kamenice 5. A, no a samozřejmě těch Arabů, kteří pracují v podstatě v Brně pro české veřejné instituce, tak je samozřejmě více. A třeba inženýr Abderezak Arab, to je další arabský tlumočník a podnikatel. Veslařská 527/61, Jundrov, na Jundrově tady v Brně. On pracuje pro firmu Arabing SRO, Veslařská 61, taky v Jundrově. A jeden z předmětů podnikání této firmy Arabing SRO je pronájem bytových a nebytových prostor, včetně poskytování základních služeb, realitní kancelář, opravy motorových vozidel, znamená auta, řeznictví, uzenářství, to si taky můžeme, pod to schováte všechno, hostinská činnost, také pod to schováte všechno, provozování cestovní kanceláře, zprostředkovatelská činnost, překladatelská činnost, obchodní živnost, koupě zboží za účelem jeho dalšího prodeje a prodej, pronájem bytových a nebytových prostor, včetně poskytování základních služeb a tak dále, a tak dále. A jako poslední bych tady mohl citovat Diana Al-Fakouridis, to je arabská tlumočnice a podnikatelka tady, Bořetická 4098/11, Židenice, v Židenicích Brno, mimochodem v Tavačova 3, tam je azylové středisko pro migranty a kasárny, které v podstatě město odkoupilo od armády před několika lety, a je tu mezi Brňany podezření, že tam jsou právě také ubytováni migranté, ale Tavačova 3 přímo v Židenicích, jestli nás poslouchá někdo z Brna a je z Židenic, tak tam je právě azylové středisko pro migranty. A právě tato arabská tlumočnice pracuje pro veterinární a farmaceutickou univerzitu v Brně, Palackého 1. Ona má živnost na překladatelské tlumočnické činnosti, institucionální sektor a tak dále. To znamená, že těch Arabů, kteří tu podnikají, je tady samozřejmě, to jsem citoval jenom zlomek těch Arabů, kteří tady jsou v Brně. Je tady samozřejmě daleko, daleko více. Třeba i ve Starovicích je firma Araba, kde máme podezření, že se konají právě porážky halal od rakouských muslimů, protože minulý rok tu proběhla zpráva, že rakouští muslimové jezdí do České republiky rituálně porážet halal ovce. A na Břeclavsko. Přímo ta zpráva uváděla na Břeclavsku. A právě ta firma ve Starovicích na Břeclavsku, tak je podezření, že právě to je ta firma, která právě
dělá ty halal porážky, no, provádí ty halal porážky rituální. Jo, a právě tady si jezdí muslimové z Rakouska sem porážet zvířata halal způsobem rituálně. Jo, abych tady mohl všechno citovat, na to není čas samozřejmě, jo, ale jenom abychom si dokreslili opravdu na skutečnostech a na faktech, jaké v podstatě zaislamovávání tady probíhá na Jižní Moravě, což je velmi zajímavé, protože Brno tradičně velmi katolické, náboženské, tak zrovna sem, ale přesně to je to z té Vídně, jak si říkal VK, že je to blízko. No, to je hlavně ten problém v tom, když lidé přestanou zkrátka se zajímat o věci veřejné. To znamená, když nechodí k volbám, anebo když říkají, vlastně politika je špinavá věc, nebo je to svinstvo, o politiku já se zajímat nebudu. No, tak když se nebudete zajímat o politiku vy, tak se bude zajímat někdo jiný. Ti, kteří se tím svinstvem zabývají naopak velmi rádi, no a prosazují potom politiku, která je proti zájmům lidu. To je vždycky takhle úplně automaticky nastavený, že když lidé, kteří by se měli zajímat o politiku a nezajímají se, no tak se hold budou zajímat ti, kteří by u té politiky být vůbec neměli. No, tohleto je zkrátka, to Brno je klasika, protože když se podíváte, koho všeho oni jsou schopni Brňáci si tam zvolit do zastupitelstva, právě ty narážím na hnutí Žít Brno a různé sluníčkové organizace, tak mě z toho prostě jde úplně hlava kolem. Tohle přece Brňáci by neměli, já nevím, jako akceptovat. Nebo měli by říct, takhle by to asi nemělo fungovat, ale bohužel to je zkrátka proces. To je proces lidé, když nemají zájem. Víte, kdyby byly tak velké fronty u voleb, jako jsou například fronty před Kauflandem, když jsou slevy, to by bylo super. To by byl příklad, no. To by bylo parádní. Kdyby tam byla tlačenice od rána, já vím, nebo na Black Friday, nebo na Černý pátek, jak jsou vždycky ty šílený nákupní horečky, tak kdyby k volbám byly takovéhle horečky, kdyby se tam něco rozdávalo. To je vždycky ten problém, že u voleb se nic nerozdává. Tam se nedá nic koupit. Jo. Já nevím, možná, že kdyby se něco rozdávalo u voleb, tak to by bylo podplácení zase asi. Tak by lidé asi chodili třeba víc k volbám. Já nevím, třeba by to fungovalo, ale problém je zkrátka v tom, že lidé nechávají volit a nechávají procházet u voleb jednotlivé kandidáty, kteří by tam zkrátka neměli vůbec co dělat. A jsou potom zvoleni a prosazují multikulty politiku. Takže já to vidím jako součást takéhosi procesu, kdy lidé, když se nezajímají o to, co se děje okolo nich, myslím na politické úrovni, tak zkrátka se dočkají toho úplně nejhoršího, čeho by se jinak nikdy nedočkali. A Brno a podpora multikulty, vždyť pokud mluvíme o Masarykově univerzitě, to je univerzita, která přímo na multikulturalismu je postavená. Tam je tolik těch grantů, tam je tolik programů, arabských programů, zrovna jsem teď nedávno psal článek, je tam nový program, který vlastně je určený pro širokou veřejnost na výuku arabského písma. Jo, takže veřejnost, když se chce naučit arabsky, tak na Masarykově univerzitě jsou přednášky, na které můžete jít a můžete se naučit arabsky. No, asi to už bude zřejmě potřebné v nějaké chvíli. Takže já se na to dívám jako na něco, co je zkrátka jenom poplatné své době. A zkrátka lidé mají větší zájem o to, co je zrovna na slevové akci v Kauflandu nebo v Lidlu, než aby se zajímali o to, kdo zrovna kandiduje na kandidátce do města nebo do evropských voleb. Já bych se jenom vrátil na skok, jak jsi zmínil VK o tom Jordánsku, že to je v podstatě největší migrační země, nebo země, kde se zdržuje nejvíce migrantů, zejména tady Palestinců z druhé, třetí generace a dalších migrantů z arabských zemí, tak
taková docela zajímavá informace, že v lednu 2016 se Rusko dohodlo s Jordánskem na vytvoření společného velitelství pro bojové akce v Sýrii. A také bychom neměli zapomenout na to, že prezident Zeman odletěl na Blízký východ, konkrétně do Jordánska a Spojených arabských emirátů 9. až 13. února 2015. Nevím, jestli s nimi máme nějaké obchody v rámci té takzvané ekonomické diplomacie s Jordánskem nebo se Spojenými arabskými emiráty, ale jedno je jisté, že prezident Zeman byl, navštívil tyto dvě země mezi 9. až 13. únorem 2015. Nevíš o tom něco blíž? Jaké máme třeba obchody s těmito zeměmi? Ne, nemám informace, ale tohle to je spíš návštěva, která se bude týkat, řekněme, migračně bezpečnostních otázek, protože Jordánsko je důležitá země a já jenom tam mám otazník nad tím, jestli někdo si představuje, že by migranti, já nevím, se mohli vracet do jordánských, řekněme, zadržovacích táborů, utečeneckých táborů, jaká úloha by měla být v roli Jordánska, protože Jordánsko už je úplně plné, už je historicky je přeplněno palestinskými utečeneckými tábory, ale spíš je to možná snaha o získání nějakých zkušeností, nějakých rad, jakým způsobem jednat třeba s arabskými migranty nebo s arabskými uprchlíky v Evropě. A minimálně takhle já bych to jako tlumočil. Něco jako je jako zdvořilostní návštěva, zhruba asi takhle. Ale je pravda, že ten Blízký východ v podstatě se ani jordánskou terorismus nevyhýbá, i když jsou to informace, které se o kterých se nepříliš často hovoří, ale ten terorismus je, byť se Jordánsko jeví na první pohled jako poklidná země, tak ten terorismus je tam také. Neděli 18. prosince 2016, tedy před rokem, napadli teroristi v Jordánsku křižácký hrad Karak, kde zajeli turisty jako rukojmí při těch osvobozovacích akcích. Zahynulo 10 lidí, včetně kanadské turistky, a 34 dalších bylo zraněno. V úterý 20. prosince, taky před rokem 2016, zabili útočníci 4 policisty ve vesnici v oblasti toho hradu Karak, kde se ty teroristé potom ukryli, a podle mluvčího ministerstva pro média v tom Jordánsku a vládu Muhameda Mumani, nebo tak nějak se jmenoval, teďka si nespomenu, omlouvám se, tak Jordánsko zahájilo nějakou mohutnou protiteroristickou akci, na kterou dohlíží i jordánský král Abdullah II. Z nějakého národního střediska pro bezpečnost a řešení krizí v Amánu. Takže těmto akcím samozřejmě se tehdy přihlásil ještě Islámský stát. Psali o tom, myslím, Jordan Times.com, nebo někde tam to psali. Takže ten terorismus se v podstatě nevyhýbá žádné islámské zemi, o kterých se třeba nemluví, tak se předpokládá, že to je poklidná země, ale terorismus je asi všude přítomný, všude na arabském světě. No samozřejmě, protože ty arabské země jsou prostoupené těmito bojůvkami od zhora dolů, ale to, co je pro nás důležité, tak je v podstatě si uvědomění toho, že nikdo z představitelů Evropské unie ani na okamžik nechce zastavit islámskou migraci do Evropy. Tohle to by mělo někoho probudit. Já nevím, jestli lidé si toho všímají, nebo baští politikům ty jejich alibistické výlevy, nebo ty vytáčky, kdy mluví o tom, že Evropa řeší nějakou migrační krizi. Největší krizi je, že nikdo z evropských politiků nevystoupí a neřekne, Evropa už nikoho přijímat nebude. To je největší krize. To je ta největší krize. A dokud toto prohlášení nezazní, tak ta krize nikdy neskončí. Nikdy. I kdyby ty kvóty byly milionové, i kdyby všechny země přijímaly migranty, tak ta krize nikdy neskončí, dokud evropská reprezentace neřekne a Evropa už od této chvíle nebude nikoho přijímat. Protože to je ten jediný signál, který tu vlnu dokáže zastavit. Když budou ti migranti vědět, že Evropa už nepřijímá, tak se na to vykašlou. Protože budou vědět, že nikdo nepřijme, že zůstanou viset na hranicích Evropy, že ta cesta bude naprosto zbytečná a zařídí se jinak. Budou se muset zařídit jinak. A Evropa se o ně nemůže postarat. Ale zároveň platí,
a to je důležité, že Evropa se nesmí podílet na rozbíjení domovů těchto Arabů. A bohužel to neplatí. To neplatí, když se podíváme, jakým způsobem evropské země se podílejí na agresivních válkách v rámci Severoatlantické aliance. Na rozbíjení všech těch Afghánistánů, na rozbíjení všech těch Iráků, na destabilizaci všech těch Iránů, o kterém budeme hovořit v druhé hodině. Všechny ty protesty, které tam podněcují zahraniční ambasády a neziskovky a tak dále, budeme o tom hovořit, co se tam děje. Takže, aby toto se nedělo, tak nesmí evropské země destabilizovat tyto regiony, přinášet války a rozvraty do arabských zemí. No a podívejte se na rok 2011, jak jistý ministr zahraničí, který má problém se spavou nemocí, pan Schwarzenberg, jakým způsobem podporoval bombardování Libie. Odstranění Muammara Kaddáfího. Jakým způsobem tam prorokoval, že do země je bombardováním přinášena demokracie a prosperita. Je to, no, a jak to dopadlo? Takže Evropa pomohla rozbít severní Afriku. Pomohla rozbít Libii a pomohla destabilizovat Sýrii, protože si všichni pamatujeme, jakým způsobem Evropa podporovala povstalce proti Bašáru Asadovi v Sýrii. No, takže abychom se... evropské hodnoty. Ano, evropské hodnoty, ale ty evropské hodnoty zkrátka vedou k islamizaci Evropské unie. No, já vím, já to myslím snad sáskou samozřejmě. Jo, to, protože jestliže Arabům my jako Evropané, teda nejenom jako my, to je práce amerických vojsk především, ale jestliže my jim pomůžeme, Američanům, rozbít arabské domovy, jednotlivé arabské země a jejich nastavení, které třeba není ideální. Nemají tam demokracii, mají tam třeba diktátora, ale nemají tam hlad a nemají tam uprchlické vlny. Ano, ano, ano. A tím, že tito diktátoři byli odstraněni, tak vznikly uprchlické vlny. Došlo k destabilizaci těch zemí. Takže Evropa se nemůže na těchto procesech podílet. A hlavním viníkem je NATO. Proto my říkáme na alternativě, že daleko důležitější, prioritnější, než nějaké přemýšlení o tom, jestli vystupovat z Evropské unie teď, zítra nebo za rok, je důležitější vystoupit okamžitě ze Severoatlantické aliance. To je priorita. A bohužel já třeba v tomhletom vidím určitý problém, určité jakoby naivity ze strany třeba politiků České SPD, kteří to zatím ještě nevidí. Oni to pochopí velmi brzy, až se dostanou trošku hlouběji do politiky. Tak pochopí, že Evropská unie je až na druhém místě. Na prvním místě nebezpečnosti je Severoatlantická aliance a členství České republiky v ní. To je ten hlavní úsečný kámen všech těch problémů s migrací a s bezpečností České republiky. Protože jakým způsobem můžeme řešit migraci, když podporujeme zahraniční mise, které podporují rozvracení arabských zemí, což vede následně k migraci uprchlíků do Evropy. To je uzavřený kruh. Takže nejprve musíme vystoupit z NATO, abychom zastavili migraci. A potom můžeme vystupovat z Evropské unie. Můžeme, protože když to uděláme v obráceně, tak svoji bezpečnost neposílíme. Jo? Tohle to je důležité, aby si to lidé uvědomili, že my, když se podíváme na procesy, které probíhají, nebo kdo je viníkem, nebo hlavním viníkem migrace, tak to není Evropská unie. To je NATO, které rozbouralo v roce 2011 arabský svět. Ještě donedávna rozbourávalo Blízký východ, Sýrii. Takže to je NATO, to není Evropská unie. Evropská unie je druhá v pořadí.
to je ta, která saturuje proces přijímání migrantů a saturuje proces islamizace životního prostoru v Evropě. Ale není viníkem migrace. Viníkem migrace je rozvracení bezpečnosti v arabských zemích ze strany Severoatlantické aliance. To je to důležité si uvědomit. Takže já bych tímto ukončil první hodinu, ještě bych tě přišel slovo Vítku a dali bychom si potom přestávku. Ano, ano, určitě, odpočineme si všichni VK, tak to by bylo asi závěrem této první hodiny. V druhé hodiny nebo na začátku druhé hodiny po dvou písničkách se vrhneme právě na nepokoje, které začínají vypukávat právě v Iránu, v Teheránu, v dalších regionech Iránu, protože to si zaděláváme na velmi velké problémy i v rámci migrační krize do Evropy. Bude to mít nedozírné následky, pokud se tam opravdu rozhoří naplno ta revoluce, se příznaky barevné revoluce, řekněme. Tak v druhé hodině budeme pokračovat, Pavle. Mm-hmm. Jsem tu, mám připraveny dvě písničky, ano, takže 7 minut zhruba a jedeme dál. Tak, zdravíme vás opět v druhé polovině našeho pátečního tradičního vysílání, které tady bude pravidelné. 51 týdnů v roce 2018, doufejme, že se nic nestane, aby nám to znemožnilo. Takže vítám vás v druhé hodině spolu s plzeňským studiem Pavlem Hlávkou, se mnou Vítkem a zdravíme tě VK a zdravíme zároveň všichni naše posluchače i čtenáře Aeronetu. Tak, já myslím, že si ještě vezmeš slovo. Tak pojedeme teda... Slyšíme se výborně. Jo, dobrý. Tak fajn. Tak pojedeme teda ten Irán, jak jsme slíbili před písničkou v druhé hodině. A potom, když zbyde čas, tak se ještě podíváme na Spojené státy, co tam bude hrává v rámci výjimečného stavu, protože to je taky docela zajímavé. Irán je tradičním podporovatelem teroristického hnutí Hizballáh v Libanonu a s ním svázané Palestiny. V syrské válce Irán stojí na straně prezidenta Bašára Asada a ve válce v Jemenu zase Irán podporuje stranu svrženého prezidenta Salaha. V důsledku toho je Irán přirozeným protivníkem Saudské Arábie, Izraele a Spojených států na straně jedné a zase spojencem Sýrie, respektive Bašára Asada, Turecka a Ruské federace na straně druhé. Při takovém rozkladu sil není obtížné si dokonce docela spočítat, že by revoluce v Iránu, ty nepokoje, které tam v podstatě začínají, tak by ta revoluce znamenala hotový kolaps, novou válku na celém Blízkém východě. Bojovníci Islámského státu a jiné ozbrojené skupiny na Blízkém východě by v takovém případě obdrželi novou vlnu masivní podpory ze strany Saudské Arábie a Spojených států. Válka v Sýrii by se znovu naplno rozhořela a Ruská federace by byla nucena znovu a v mnohem větší míře než dosud zapojit své ozbrojené síly v Sýrii. Takže pro Evropu, samozřejmě pro nás jako Evropany, by tento vývoj v Iránu znamenal novou vlnu běženců a nové teroristické útoky. Prostě bylo by to úplně to nejhorší, co by se mohlo stát. Tak co říkáš VK na ty nepokoje v Iránu? Kdo je rozmíchává, proč, za jakým účelem? No tak ty nepokoje tam rozbouraly v podstatě ty stejné mocenské síly, které zahájily a rozbouraly vlastně válku v Sýrii. Dá se říct, že válka v Sýrii byla pouze přípravou nebo přípravnými procesy na rozbití a rozklad Iránu. To, co hrozí v této chvíli, je v podstatě přenesení války ze Sýrie do Iránu. To je to nejhorší, co by se mohlo stát. Ono to nebude zase tak jako úplně jednoduché, protože iránský režim nebo režim takzvaných ajatoláhů je poměrně pevně ukotvený. Nicméně opět je třeba se podívat na to, kdo tam organizuje ty protesty. A to je velmi nebezpečné. Jsou to iránské univerzity. Mimochodem právě jednou z těch univerzit má i Masarykova univerzita, velmi blízké vztahy, to by bylo na jinou diskuzi. Ale právě univerzity jsou nástrojem v těchto zemí na rozvracení, řekněme, těchto autoritářských zemí, nebo můžeme říkat teokraticky nastavených zemí, protože právě na univerzitách je jenom, nebo je právě největší možná míra
působení zahraničních sil. Nikde jinde to možné není. Není to například zahraniční síly nemůžou působit v iránských médiích. To je naprosto vyloučené. Ty jsou kontrolované státem, to je naprosto vyloučené, ale skutečně, kde je možné infikovat a očkovat procesy proti národu, proti zemi, to je vždycky skrze univerzity. Proto ve Spojených státech podléhají americké univerzity tak přísné kontrole Národního úřadu pro bezpečnost, americké NSA, stejně tak granty, přijímání peněz pro jednotlivé grantové programy ve Spojených státech. Mluvili jsme o tom nedávno, jak je potřebné regulovat vysoké školy v České republice, protože představují jeden z nejnebezpečnějších nástrojů zahraniční moci na rozvracení státu. Jsou vysoké školy. Protože většina lidí si myslí, že když někdo chce rozvrátit nějaký stát, tak použije nějaké agenty 007 a ten přijede a vyhodí do vzduchu nějakou přehradu a zaplaví vládní palác a tím dojde ke změně režimu. Ne, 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 to jsou hollywoodské filmy, takhle to nefunguje. Režimy se svrhávají zevnitř a svrhávají se skrze novou mladou generaci. Stejně jako byl rok 89, kde mladá generace, studenti byli zneužiti ke svržení komunistického režimu, i když ve skutečnosti ten převrat v roce 89 byl řízený STB a KGB. Takže to jsou pouze procesní nástroje a právě vysoké školy v Iránu jsou využívány k organizování těchto průvodů. To jsou všechno hlavně především studenti, kteří organizují tyto protesty a kteří se chtějí v podstatě jakoby postavit do role nové islámské nebo nové iránské revoluce, která už nebude mít ovšem jakoby s islámem mnoho společného. Bude to revoluce jakoby, oni tomu říkají nového Iránu. Opět nový Irán. No a revoluce nového Iránu není nic jiného, než naplnění těch cílů amerických politiků ještě z dob Carterovy vlády, kteří tehdy přemýšleli, jakým způsobem dostat na svoji stranu americkou, teda ne americkou, ale iránskou mládež v době, kdy ještě byla u moci Šáhova vláda. A když ještě nebylo jasné, jestli skutečně dojde k revoluci, jestli opravdu dojde k pádu Šáhova režimu, tak se hledaly cesty, jakým způsobem by bylo možné dostat na svoji stranu iránskou mládež. To se nepovedlo tenkrát, protože iránská mládež byla zcela na straně Ajatolláha Chomejního, a iránská revoluce v roce 79 dopadla tak, jak dopadla. Ale dneska je jiná situace. Je to hlavně díky internetu, je to hlavně díky informačním službám a co je zajímavé, je to hlavně díky prolomení izolace Iránu z minulého roku, respektive ještě z předminulého. Takže kdyby Irán byl stále tak izolovaný, jako byl izolovaný ještě před rokem a půl, tak by tam nikdy nedošlo k destabilizaci režimu. Právě to smíření s Evropskou unií, právě přistoupení Iránu na, řekněme, zastavení jaderného programu, zrušení sankcí ze strany Evropské unie vůči Iránu, pomohlo uvolnit atmosféru Iránu a především na iránských univerzitách. A podívejte se, co se stalo. V okamžiku, když došlo k uvolnění podmínek, okamžitě iránské vysoké školy pomáhají organizovat demonstrace v ulicích. V tom okamžiku. To znamená, zrušení sankcí proti Iránu tím nebylo sledováno nic jiného, než destabilizace Iránu a jeho rozbití. Vyvolání vnitřní revoluce. To je ten hlavní mechanismus. A úplně stejně by to dopadlo i v Severní Koreji. Úplně stejně. Pokud by v Severní Koreji došlo ke zrušení sankcí, došlo by k posílení škol, severokorejských škol, a došlo by opět k rozvratu severokorejského režimu.
Ty procesy jsou naprosto nezvratné, protože jsou to procesy objektivní. Dojde k ním, ať chcete nebo ne. Jestliže uvolníte napětí, jestliže zrušíte sankce, dojde k těmto uvolňovacím, rozmělňovacím procesům. A Írán je zkrátka obětí svého vlastního úspěchu, toho úspěchu, že se mu podařilo zrušit sankce. I když Spojené státy je potom jako znova uvalili zpátky pod Donaldem Trumpem, to je něco jiného, ale Evropská unie je zrušila a jsou zrušené. Takže právě zrušení těchto sankcí vedlo k uvolnění režimu, no a to, co tam probíhá teď, to je pouze důsledek. Důsledek uvolnění a k čemu to může vést? No, může to vést až k tomu, že režim nějakým způsobem bude natolik destabilizován, že tam může dojít k politickým změnám, ale stejně tak to může dopadnout úplně obráceně, protože teokratický režim řekne, že už to zašlo třeba daleko a nasadí proti studentům armádu. To znamená, dojde k potlačení, brutálnímu potlačení těchto demonstrací, ale to by v podstatě ten režim šel sám proti sobě. Nicméně všechno tohleto momentálně hraje teď do karet především Spojených států. No a je to obrovský problém především pro Rusko, je to obrovský problém i pro Sýrii, pro Bašára Asada, protože destabilizace Íránu je v této chvíli skutečně nástrojem, který bude velmi, velmi destabilizujícím faktorem v celém prostoru, v celém regionu. Protože oslabení Íránu v tomto prostoru bude automaticky znamenat posílení moci a vlivu Saúdské Arábie. A to znamená posílení vahábismu. To je ten nejhorší možný scénář pro budoucí migrační vlnu do Evropy. A pokud by došlo k nějaké válce v Íránu, k občanské válce mezi novoíránci a staroíránci, jak oni tomu říkají, to znamená mezi novou gardou, starou gardou, no tak to by byla katastrofa. Nicméně zase třeba říct, že Íránci nejsou Arabové, Íránci jsou Peršané, mají daleko více společného s Evropany, než by měli, já nevím, Arabové nebo běžní Arabové, já nevím, z jeho Evropany. Je ta, řekněme, ta souvislost nebo genetická spojitost i s árijskými rasami je v Íránu až neuvěřitelná. Takže to by byla v podstatě ne arabská imigrace, ale došlo by k migraci perské. Nicméně není to migrace, nebo měla by cokoliv společného s migrací křesťanskou, jo, mimochodem. Zkrátka nebylo by to v pořádku, nebylo by to dobré. Takže my se na to můžeme dívat pouze v tom smyslu, že opět vidíme, že nemůžeme se tvářit, že vystoupení z Evropské unie je prioritnější než vystoupení ze Severoatlantické aliance. Protože tyhle ty procesy jsou přesně v jedné úsečce se snahou Spojených států rozbít a rozvrátit Írán. A je úplně jedno, jestli Evropská unie se na to tváří ve smyslu, že my vám třeba nainstalujeme nebo vám natransportujeme do Íránu demokracii, nebo my pomáháme do Iránu vyvážet, já nevím, nějaké demokratické hodnoty. Takhle vůbec se na to dívat nemůžeme, protože Evropa zkrátka nechává zcela volný průběh těm procesům, které vedou k destabilizaci jednotlivých zemí. A Evropská unie zkrátka se pouze tváří, jakože je obětí. Ale to není pravda. Protože Evropská unie dělá všechny kroky, které vedou k destabilizaci evropských zemí. A ve spolupráci se Spojenými státy pomáhá rozvracet a destabilizovat i Írán. Takže já nevím, jak se na to díváš ty, Vítku, ale pro mě je naprosto důležité se podívat na ten model,
na ten mechanismus, že jakmile je někde oslaben politický režim, který byl původně velmi, velmi pevný, velmi rigidní a je uvolněn, okamžitě ta svoboda se kopíruje do akademické půdy v zápětí, která následně připravuje demonstrace a manifestace v ulicích. Tohle to všechno jede jako podle kopíráku. V Československu v roce 89, v Polsku 89, v Maďarsku 89, všude v těchto zemích, kde v druhé polovině 80. let došlo k uvolnění otěží tehdejších komunistických režimů, všichni si pamatujete, tak to vedlo k posílení akademických svobod, které vedly následně k demonstracím, které organizovali studenti. To je, a tohle to se teď kopíruje v Iránu do iránských ulic. Já nevím, jestli tohle by bylo předmětem, nebo bylo by dobré nějak vědecky se na to podívat, jak tady ten objektivní proces vlastně vzniká, ale je to zvláštní, protože to by potom znamenalo, že vysoké školy v jednotlivých zemích jsou rozkladným mechanismem každé země. A to zní trošku zvláštně, protože vysoké školy by měly být naopak imperativem, tím největším imperativem vzdělanosti každého jednotlivého národa. Ale není to tak. Podívejte se, jak vysoké školy v České republice prosazují cizí hodnoty. Ne české hodnoty, ale multikulty hodnoty. Jak prosazují věci, které se týkají protinárodních zájmů. Jak vysoké školy bojují proti národnímu prezidentovi. Jak bojují proti Miloši Zemanovi. To není normální. Takže já vidím jako něco, jako kdyby skutečně vysoké školy, nejenom v České republice, ale právě v tom Iránu, působili jako trojští koně na rozbíjení národních tezí. A je to objektivní proces, globalizační proces, který je zcela objektivní. To znamená, dojde k tomu, ať chceme nebo ne. Jestliže dáme akademickým obcím více svobod, oni nám rozvrátí naše vlastní země a prosadí nadnárodní teze. Tohleto je poměrně děsivé zjištění a bohužel dochází k tomu i v Iránu. Takže to je jenom takové zamyšlení, abych předal slovo tobě. Je to pravda, VK, co říkáš, když se nad tím člověk zamyslí, tak je tam úplně přímá souvislost, přímá linka, přímá linie právě mezi tím, protože ono to v podstatě souvisí i s architekturou, viděli jsme to při Brexitu. Jo, těsně před a těsně po Brexitu, jakým způsobem se aktivizovaly právě akademické vysoké školy, akademická půda vysoké školy ve Velké Británii, protože koordinovali a šlo to samozřejmě i směnou. Že jo? Jo, to jsou ty rozkladné tendence, které fungují na více kanálech, multiplikují se, akcelerují určitý pohyb. Například tam se jednalo o koordinovaný útok na Libru a hlavní akcie Británie, aby se podpořil takový ten hrůzný scénář nebo proroctví, kam se bude řídit Velká Británie, která odmítne setrvat v Evropské unii, přijme Brexit, masivní psychologický tlak občanskými skupinami, občanské skupiny, které jsou navázané na vysoké školy. V Británii je to například Avaaz, které financují nadace George Sereše, ti sbírali petice za vypsání jakéhosi druhého referenda o Brexitu, něco neuvěřitelného. Proč druhé referendum, když už poprvé bylo referendum o Brexitu, tak těsně potom referendum sbírali jakési hlasy pro vypsání druhého referenda. Za další se využívaly skupiny občanské společnosti takzvané. Takže co je občanská společnost? To jsou neziskovky, to jsou právě ty vysoké školy. V Británii to byl třeba Sun of Us nebo 38 Degrees a další, 38 stupňů a další, takzvané skupiny občanské společnosti, které prováděly průzkumy takzvaného
pokrokového veřejného mínění nebo progresivního veřejného mínění, aby se ujistili, jaká témata a jaké útoky na Brexit budou nejúčinnější. A to je v podstatě klíčová technika, která je vyučovaná ve výcvikových kurzech aktérů barevných revolucí. To vychází z návrhu Gena Sharpa a ty metody nebo techniky barevných revolucí zdokonalil John Carlen, což je liberální globalista, John Carlen, bývalý důstojník britské armády a on se stal v podstatě šéfem archivu mírového vzdělávání a výcviku ve Velké Británii. A další fáze té barevné revoluce, mobilizace, jakási mobilizace davu naštvaných a zřetelně násilnických protestujících, aby se vyvolal určitý hybný moment, nebo cíl v tomto případě byl vyděsit měkké, takzvané měkké voliče Brexitu, aby změnili názor a vytvořil se určitý hybný moment právě pro mobilizaci těchto skupin a tak dále. To se tedy nepodařilo, protože tam vznikla i politická situace v rámci těch zájmů bank v tom City, že jo? Jak si o tom mluvil před měsícem snad, nebo někdy v nějakém z minulých pořadů, že Velká Británie v podstatě teď bude v rámci finančnictví spolupracovat se Spojenými státy a v podstatě se odkloní od Evropy. Jo? Ale abychom si vykreslili, kdo vlastně stojí za tou oponou občanského hnutí a různých skupin, akademické půdy, vysokých škol, které v podstatě dávají dohromady ten proces a scénář těch různých barevných revolucí a přesně jde to jako přes kopírák. No ano, já jenom tady měl nějaké se přerušení se signálu, tak jestli se slyšíme. Slyšíme se úplně výborně. Jo, slyšíme se výborně, jo. Dobře. No, já s tím jenom souhlasím, protože tady je naprosto jasné, že pokud nějakým způsobem se dá prostor v jakékoliv zemi vysokým školám, a necháme tomu úplně libovolný průběh a díváme se na ty tradiční nebo takzvané hodnoty, jaké začnou ty školy prosazovat, no tak vidíme hodnoty globalizačně multikulturalizační. Ve všech vysokých školách. Nikde v těch vysokých školách nedojde k procesům, které by vedly k podpoře národních tezí. Nikde. A otázka je proč. No, já to vidím, že je to způsobené tím, že vysoké školy jsou myšlenkově nastavené kosmopolitně. Kosmopolitní nastavení vysokých škol přímo předurčuje jejich globalizační náboj. No ale pokud máme tedy vysoké školy definované pouze takto, tak to znamená, že rozvracejí národ. Protože v nich nevznikají elity, které by hájily národní teze. A s tím je asi třeba něco dělat. A tenhle ten problém řešili komunisté po roce 1948, kdy oni chápali a věděli, že řekněme vysoké školy v Československu nebo po roce 1948, že vychovávají lidi, kteří jdou proti národním zájmům. To byly tenkrát ty průzkumy, že jako co vlastně vyučují jednotlivé vysoké školy. No, ty vysoké školy nemohly vyučovat ani nic jiného, protože byly nastavené v dobách první republiky, nebo měly ještě z Rakousko-Uherska, měly architekturu. Takže zkrátka bylo těžké se na to dívat a říkat tak, a vy teď budete, já nevím, produkovat absolventy, kteří budou například hájit marxismus-leninismus. Jo, to bylo velmi problematické, to nešlo, pochopitelně. Ale to bychom pochopili, proč to nešlo. Ale to, co je těžké pochopit, je, že když tedy máme demokracii nebo máme relativní svobodu, tak proč ty školy nevychovávají a nevedou, řekněme, svůj systém vzdělávání v tom směru, aby podporovali národní teze, které by stály v kontrastu nebo v kontradikci vůči globalizačním, nepěkným a nedobrým projevům.
které by prosazovaly například ochranu národa, které by prosazovaly ochranu kultury, které by prosazovaly odpor vůči migraci. Ne, ne, ne. Nic takového na žádné vysoké škole nenajdete, protože všechny jsou otevřené multikulturalismu. Úplně všechny ve svém nativním založení jsou zcela multikulturně otevřené. Takže proto já říkám, že to je objektivní proces, který proběhne, ať chceme nebo ne, že kdykoliv dáme volný průchod takzvané akademické obci ve vlivu na politické procesy v rámci ulice, tak vždycky to povede k těm procesům, které vidíme v Iránu, které jsme viděli v listopadu 89 v ulicích. Vždycky to povede k rozvratu národních zájmů. To znamená, je to boj proti národu. Proti národním tezím a jsou v tom vždycky zahraniční vlivy. Vždycky. Ve všech okamžicích. Proto já se vždycky dívám na tady ty demonstrace a dívám se tam na ty organizátory, co tam jdou v čele těch průvodů a hned identifikujeme podle softwaru obrazového ty obličeje, ty tváře podle databáze a vidíme, že to jsou absolventi těch demonstrací proti Miloši Zemanovi, absolventi Masarykovy univerzity nebo současní studenti Masarykovy univerzity, studenti filozofické fakulty, fakulty sociální věd Univerzity Karlovy. Vždycky jsou to tito studenti. Vždycky. Znamená, vysoké školy pomáhají rozvracet republiku. Pomáhají organizovat demonstrace proti prezidentovi republiky. Tomu by mělo být v podstatě, měl by tomu být učiněna přítrž. A nikoho to nezajímá. Takže proto se nemůžeme divit, že různí Arabové se přilepují a se nasáčkovávají do vysokých škol v Brně na Masarykovu univerzitu, že jsou tam různé kurzy pro migranty, jsou tam různé kurzy na výuku arabského jazyka. No to se potom nikdo nemůže divit, protože ty školy jsou přesně takto nastavené. Dáte prostor akademické obci a ta akademická obce vygeneruje multikulturní skupinu lidí, která vyjde do ulic a začne protestovat proti prezidentovi republiky. A začne protestovat proti politice odmítání migrantů a začne demonstrovat za přijímání migrantů, za otevřené náruče migrantů. Takže tím by se měl někdo zabývat a mělo by to někoho zajímat vlastně, proč k tomu to dochází, z jakého důvodu probíhají tyto procesy a možná by taky bylo na čase se zeptat nebo dát si otázku, proč třeba nejsou vysoké školy, které by byly skutečně pronárodně nastavené. Nějaké opravdu národovecky nebo národnostně nastavené vysoké školy. Jestli by vůbec nějaké takové mohly vzniknout, protože když se podíváme na onu akademickou půdu, tak ta je přímo od základu budována jako půda kosmopolitně multikulturní. Takže to je podle mého názoru doslova začarovaný kruh. Totiž nám mnozí třeba vytíkají, že používáme třeba slova elity. Kdo tvoří vlastně elity? Ono, kdybychom měli rozvrstvit, kdo tvoří elity, tak je to, dejme tomu, bychom to mohli rozvrstvit do pěti skupin základních. A to jsou politici a vysocí státní úředníci, potom ředitelé bank a korporací, to je druhá skupina, potom klíčoví pracovníci celostátních médií, aktivisté největších neziskových organizací a lidé právě z vedení univerzit a řekněme, dejme tomu třeba i vědeckých organizací. Jo? A většinou je to třeba i propojené rodinnými vazbami. Manželka je manažerkou nějaké nadnárodní korporace, manžel šéf redaktorem významného listu, dcera má vlastní neziskovku. Třeba veme si Petra Fialu třeba. To byl dříve akademik, akademická půda, potom ministerstvo školství, dnes je premiér. Ono se tam točí v podstatě několik set těch borců, kteří se v podstatě točí v těch funkcích. Jeden se na té jedné funkci moc příliš dlouho neohřeje. Jeden je třeba v jedné funkci,
top funkci, jedna z nejvyšších funkcí, potom přejde na funkci jinou a v podstatě se takhle protáčejí ti borci, málo kdo zvenčí se tam dostane. Nový, pokud si samozřejmě nikoho nevyberou viz Emmanuel Macron, viz Sebastian Kurz, jak jsme o něm mluvili v první hodině. A typické je, že lidé v této vrstvě často střídají ty pracovní místa v korporacích, neziskovkách, státní správě, přesně jak jsem o tom mluvil. A všechny ty lidi spojuje pohled na stejný kosmopolitní multikulturní svět. Stejné vzorce chování, společný zájem na drancování státních dotací, to jsou různé evropské strukturální fondy, EHS a tak dále. A především nenávist vůči obyčejným pracujícím lidem. Ale to je jenom tak na okraji takové zamyšlení, ale abychom se přesunuli trošku do praxe, tak když se vrátíme k tomu Íránu, tak jsme se dostali do toho Íránu, ale v podstatě to šlo o školy v Íránu, vysoké školy. Ale když se vrátíme o pár měsíců zpět, tak ve středu 7. června 2017 bojovníci Islámského státu zaútočili v Íránu na parlament a mauzoleum Ajatolláha Chomejního. To byla právě ta revoluce v 79. v Teheránu. Čímž zasáhly v podstatě dva nejsilnější symboly islámské revoluce v tom 79. roce. Íránské revoluční gardy samozřejmě nepřímo označili za viníka a podněcovatele útoku Saudskou Arábii. A hlavní protagonista Islámského státu, to jsem se chtěl právě k tomu vrátit, Abu Muhammad Adnani, v magazínu Islámského státu s názvem Rumia, čili Řím, zveřejnil apel tehdy na džihadisty, aby přenesli chalífát, kam jen to půjde. On totiž prohlásil, ten Abu Muhammad Adnani, že střet civilizací v pojetí džihadistů neskončí ani po porážce Islámského státu a součástí plánu je taktika zvaná arabsky Inhiyaf Ilas Sahra, čili v překladu takzvaný útěk do pouště. Čili si dobytím Mosulu, dobytím Raky, ani Sirty moc nepomůžeme a ten boj zdaleka nekončí, to bychom si měli uvědomit. Takže ten Írán za hlavní viníky toho útoku považuje Saudy a na pozadí i amerického prezidenta Donalda Trumpa, protože Spojené státy se v podstatě pokusila destabilizovat Írán na počátku tisíciletí tajným financováním vojenské opozice, že? V Íránu a Američané taky poskytují logistickou podporu skupině Mujahedin Khalq. Tu v minulosti financoval třeba i Saddam Hussein, Mujahedin Khalq, aby přímo i nepřímo oslabovala Islámskou republiku Írán. A když si vzpomeneme ještě na Donalda Trumpa, který navštívil Saudskou Arábii, kde dojednal ty kšefty za 400 milionů dolarů hospodářského a vojenského charakteru, tak během té návštěvy Riádu 21. května 2017 Trump označil tehdy Teherán za hlavního sponzora terorismu ve světě. Írán za hlavního sponzora terorismu ve světě. Íránci to tvrzení samozřejmě odmítli a tvrdili, že hlavním sponzorem terorismu je naopak logicky Saudská Arábie. A vydá najednou 3/4 roku poté to výstraze Íránu Donaldem Trumpem, tam začínají vznikat obrovské nepokoje. Tak když si to takhle všechno skládáme dohromady. Květen 2017, Trumpovo prohlášení, červen, ten útok v Teheránu a teď tam vznikají v podstatě velké nepokoje. Tak můžeme z toho něco i vyčíst z tady těch událostí. Co myslíš, VK? No samozřejmě, protože ten vliv Spojených států přes Saudskou Arábii na Írán je enormní, je mohutný a mimochodem vedl i k roztržce mezi Donaldem Trumpem a Stevem Bannonem. My se k tomu teď dostaneme. Určitě jste zaregistrovali, že mezi Stevem Bannonem a Donaldem Trumpem došlo k obrovské roztržce kvůli knize Michaela Wolfa, která vyjde 9. ledna tohoto roku. Reportéři a novináři Guardianu měli možnost už do ní nahlédnout a publikovali informace o tom, že Steve Bannon v té knize Michaelu Wolfovi odhalil některé, řekněme, důvěrné informace ohledně schůzek Jareda Kushnera, zetě Donalda Trumpa a jeho nejstaršího syna Dona Juniora s ruskými podnikateli v Trump Tower.
kde v červnu 2016 došlo ke schůzce mezi volebním týmem Donalda Trumpa a ruskými podnikateli, kteří sondovali možnosti spolupráce s Donaldem Trumpem, a zazněly tam informace o tom, že by uměli sehnat kompromitující materiály na Hillary Clinton. No, Donald Trump, když se to dozvěděl, tak pohrozil žalobou Steve Bannonovi, prohlásil v něm, že se zbláznil, že tohleto, že na něho pošli právníky a tak dále. Nicméně ta roztržka mezi Stevem Bannonem a Donaldem Trumpem je, nebo odehrála se, nebo byla zahájena právě z toho důvodu, že Donald Trump překročil Rubikon, nepřekročitelný Rubikon, o kterém Steve Bannon hovořil, že je Irán. Pokud sáhneš Donalda Trumpa na Irán, tak já tě zničím. Tohle to tam zaznělo na té schůzce ještě, no, teď před Vánocema mluvilo se o tom. A mě to ani nepřekvapuje, protože Donald Trump zkrátka udělal obrovskou, no, chybu. No, určitě chyba to je. On se totiž udobřil s americkými neokony. Možná si všímáte, jak se mu podařilo teď prosadit zákon o daňové reformě. To je jenom kvůli tomu, že on se udobřil s americkými neokony a udobřil se s lidmi z washingtonské bažiny. A Steve Bannon řekl, že přes tady to nejede vlak a nejede vlak přes kroky a útoky proti Iránu. Takže mě to dává smysl, já tomu rozumím, protože Steve Bannon je člověk, který hlavně prosazoval spolupráci s Ruskem a Iránem, a současné kroky Donalda Trumpa vedou minimálně k destabilizaci Iránu. To je celý ten důvod toho, proč Steve Bannon vylil kýbl sraček s odpuštěním, že to takhle řeknu, v té knize Michaela Wolfa na Donalda Trumpa. Tam bude mnoho dalších zajímavostí, mnoho dalších odhalujících faktů. Napojení Donalda Trumpa na židovský kongres, mimochodem, to už vím dopředu, protože mám nějaké informace. Když jsem teď byl v New Yorku, tak jsme o tom hovořili, co všechno tam v té knize je, a bude to zajímavé, minimálně role ruského oligarchy Leva Levieva je v té knize velmi brutálně popsána, způsob, jakým ovlivňuje Jareda Kushnera, způsob, jakým docházelo k určitým, řekněme, myšlenkově, politicky a biznesově vyhraněným rozhodnutím Trumpovy prezidentské kampaně v době volební kampaně. Takže všechny tady ty zajímavosti v té knize jsou, a mě jenom zkrátka opravdu mrzí, že Donald Trump v tom rozhodnutí prosazování svých cílů sklonil hlavu před americkými neokony a usmířil se s onou washingtonskou bažinou, protože tohleto je důsledek. Důsledek jeho výroky na adresu Severní Koreje, jeho ponechání Pentagonu, aby si dělal úplně, co chtěl, jeho souhlas s tím, aby Saudská Arábie rozvracela Irán, je zkrátka něco, co je přes čáru, totálně přes čáru, a tím pádem ztratil podporu Steve'a Bannona. Minimálně ztratí podporu Donald Trump i svých podporovatelů v této věci. Do značné míry on tím chrání vlastní rodinu, protože Trumpovi hrozilo, že jeho syn, nejstarší syn, právě Don Junior, že bude obviněn v rámci onoho vyšetřování té kauzy takzvaného ruského vlivu. FBI tam jde velmi důkladně po, řekněme, Trumpově rodině, a tohle to zkrátka je jakási výměna z neokony za to, že bude mít klid, že nebude útočeno na jeho rodinu. Tak zkrátka on se s nima udobřil, no ale
v případě Steve'a Bannona. U něho tady přesto nejede vlak. Irán se může stát obětí vnitřních zákulisních praktik Bílého domu. A tohoto rozbroje. Protože to, co se děje v Iránu, to je v podstatě jakýsi fallout, jakýsi nukleární spad rozbití vztahu mezi Donaldem Trumpem a Stephenem Bannonem. To je zkrátka jenom projev. To, co se děje v Iránu, je jenom projev rozbitých vztahů mezi dvěma, mezi těmito dvěma politiky vysokými. A to je to, takže to jsou jenom takové perličky. Nicméně my se musíme dívat především na to, co znamená pro nás iránská otázka ve vztahu případné další migrační krize. To je to hlavní, to je to klíčové, protože pokud by se začaly pohybovat Peršané, pokud by tam vznikla nějaká destabilizace, mluvíme o desítkách milionů Iránců, kteří by se okamžitě začali hrnout směrem na západ a to by byla konečná. To by potom nějaká Sýrie byla nic ve srovnání s rozvráceným Iránem. Naprosto nic. Totiž já jsem se chtěl ještě dotknout, ale no, možná, já nevím, já teď uvažuju tři věci, které jsem chtěl, na které jsem chtěl reagovat a uvažuju, jakou z nich bych měl preferovat jako první, ale možná ohledně těch hackerských útoků ve Spojených státech, to je taky docela zajímavé, protože je velmi pikantní na tom, že samotní demokraté nedovolili FBI prozkoumat jejich vlastní servery, aby prokázali, že oni byli ti hacknutí. Takže FBI byla nucena tu zprávu o domnělých ruských hackerech založit na informacích soukromé korporace CrowdStrike. Jenže ta CrowdStrike není tak nezávislá, protože minulý rok 2016... Aha, mě někdo volá, moment, já to jenom... Dobrý, to byl soukromý hovor, omlouvám se. Protože ta společnost CrowdStrike dostala minulý rok 2016 100 milionů dolarů od skupiny vedené Google Capital. Google Capital teď vlastně jedná pod jménem Capital G a je prodlouženou rukou korporace Alphabet Incorporated. Alphabet. Jo? A to je korporace vlastně mateřská společnost Google. Jo? Alphabet. A teď další fakta. Eric Schmidt je předseda té Alphabet, korporace Alphabet Incorporated. A ten Eric Schmidt, který předsedá Alphabet, která ovládá Google a jedná v podstatě to mateřská společnost Google, tak je aktivním podporovatelem Hillary Clintonové, nebo byl aktivním podporovatelem Hillary Clintonové a dlouhodobým sponzorem demokratické strany. A v dubnu 2016 byl generální ředitel CrowdStrike, té první organizace, Steven Chebinsky, jmenován Obamou do Komise pro zvyšování národní bezpečnosti. A spoluzakladatelem té CrowdStrike je pan Elperovič, ředitel společnosti Non-Residential Senior Fellow Cyber Statecraft. A tohle je vlastně iniciativa ostře protiruské Atlantické radě, Atlantic Council, financované Rockefeller Brothers Funds, čili fondy bratří Rockefellerů, Ministerstvem zahraničí Spojených států amerických, NATO a Plowshares Funds, který dostává peníze od George Sereše a tak dále a tak dále. To znamená, že v podstatě, když sledujeme pořád to money trail, to znamená stopu peněz, tak vždycky se dostaneme přesně, kdo zatím stojí. A taky je na tom zajímavé, že společná zpráva Ministerstva pro vnitřní bezpečnost a FBI o těch jakoby zákeřních ruských útocích nebo aktivitách Ruska s názvem Grizzly Steep, čili šedá nebo grizzlyho step, nebo jak bychom to mohli přeložit, Grizzly Steep, kterou zveřejnili v pátek 6. ledna 2017, přesně skoro před rokem, tak tahle zpráva o těch ruských útocích měla na začátku takzvaný disclaimer. To je prohlášení o zřeknutí se zodpovědnosti, bychom to volně přeložili, disclaimer. A podle toho se na nic ve zprávě nelze spoléhat, vše v ní může být zcela chybné a tam taky stálo, že poskytnutá zpráva sloužila pouze pro informační účely. Jo.
Takže to jsou ta fakta. A velmi zajímavé také, jak se k té zprávě amerických tajných služeb o ovlivňování voleb Ruskem vyjádřil bývalý technický ředitel NSA William Edward Wine. On se vyjádřil v tom smyslu, bývalý ředitel NSA, technický ředitel NSA. A on se vyjádřil v tom smyslu, že v tom, co v té zprávě četl, padla mnohá obvinění, ale žádné důkazy. On totiž dost ostře namítal, že by tam měli vložit alespoň nějaké důkazy, které by potvrzovaly to, co říkají. On si dokonce myslel, ten bývalý technický ředitel NSA, William Edward Pine, že vzniklo hnutí mezi členy v americkém kongresu a dalšími, on myslel asi demokraty a některé republikány, kteří se snaží nastartovat novou studenou válku, aby vojenský průmyslový komplex dostal více peněz. No. A to se v podstatě plní, že jo, teď, jo, tyto prognózy, protože to je jeho prohlášení z ledna 2017. Takže když si uvědomíme tyhle ty fakta ohledně ruských útoků, tak je to všechno absolutně, ale absolutně postavené na vodě, nějaký vliv ovlivňování voleb Ruskem a tak dále. Ti diplomaté, ano, scházeli se s Kyseliakem a tak dále, Michael Flynn a tak dále, ale s tím se schází pro boha každý a i s vietnamskými nebo s čínskými ambasádory a tak dále, protože oni nežijí ve vzduchoprázdnu na nějakých rautech nebo roadshow a prostě kdekoliv tak se schází přece diplomaté společně, oni nežijí ve vzduchoprázdnu, navštěvují restaurace a tak dále, takže když si zajdete do čínského obchodu, tak hned budete čínský agent nebo budete ovlivňován Čínou nebo tak. Jak se na to díváš, VK? Já to přirovnám, Vítku, k tomu, co právě teď se odehrává v České republice. Kdyby si jakýkoliv český politik dal schůzku s ruským biznesmenem, okamžitě je z něho ruský agent. No jasně. A takhle, přesně takováhle atmosféra je ve Spojených státech, Vítku. My jsme tam teď byli s rodinou, teď znovu jsme to řešili o Vánocích. Je to tam horší, než to tam bylo před rokem. Mm. Ta atmosféra ruských špionů je tam úplně všude. To je opravdu něco neuvěřitelného a funguje to takhle i v České republice. Představ si, kdyby, já nevím, Miloš Zeman, nemusel by to být Miloš Zeman vůbec, ne. Mohl by to být jenom kandidát na prezidenta, jakýkoliv. Jakýkoliv z těch 9, nebo kolik jich kandiduje, jakýkoliv z nich. Kdyby si udělal schůzku v nějaké restauraci s jakýmkoliv ruským podnikatelem, v tom okamžiku by byl označen za ruského kandidáta na prezidenta. Okamžitě by ho média, česká média, zničila, onálepkovala. To je, podívejte se, on měl schůzku s Rusama, on je ruský kandidát. V tom okamžiku. No a tohle, co to je? Co to znamená? Že potom, kdo teda rozhoduje o politice? No, to je potom systém takzvané mediokracie. Pokud tohle to nastává, pokud tohle to se děje, tak žijeme v mediokracii. Média říkají, co se stalo. Média definují a nálepkují jednotlivé politiky a nálepkují jednotlivé kroky a jednotlivá rozhodnutí hodnotí. To znamená, že tohle, co probíhá v Spojených státech, to vyšetřování, to je zkrátka, já říkám, jenom objednávka tamní mediokracie. To znamená, říká se, že Rusové ovlivnili volby, no tak když to říkají média, tak to bude pravda. Takhle se to definuje. Jasně. Stejně jako v České republice. České dezinformační servery se říká, financují Rusové. No, kdo to říká? Média. Takže no, tak to bude pravda. No a to je právě mediokracie. To znamená, mediokracie něco definuje, média něco definují a tím se to stává pravdou. A nikdo už nepátrá po tom, jestli to opravdu pravda je. Zkrátka média prohlásí a tak je to pravda. A to je mediokracie. Takže Spojené státy jsou ve stejné situaci jako Česká republika. Ohledně mediokracie. To je úplně normální. Takže ano, proto Trump teď je tak úplně s nervama pryč. On se bojí sejít s Putinem,
když bylo setkání v Danangu, ve Vietnamu, tak tam se pomalu bál podat Putinovi ruku, aby nebyl americkými médii v rámci mediokracie označen za to, že je v koluzi, jo, pod Rusem. Jo, ale úplně to měl v očích, úplně měl strach, aby nebyl obviněn. To je právě ten patologický vliv mainstreamových médií. To je právě ta mediokracie, která vytváří tohleto podnebí, tohleto podhoubí a zkrátka to nepřispívá vůbec ničemu dobrému. Takže ano, vyšetřuje se, v FBI vyšetřuje, jestli něco vyšetří, já nevím. Každopádně, pokud jsme mluvili o Iránu, tak Irán je něco úplně jiného. Irán je zkrátka plánem amerických válečných jestřábů na rozbití Iránské republiky, Islámské republiky. To je to důležité. A jestliže Donald Trump k tomu má jakoby posloužit jako, řekněme, garant, no tak je jasné, že někomu se to nebude líbit. A nelíbí se to Rusku? Nelíbí se to lidem, kteří chtěli normalizaci vztahu s Ruskem, nelíbí se to lidem, kteří vidí v Iránu protiváhu vůči saudsko-arabskému vahábismu v regionu. Protože o co se jedná? No to je systém vyvažování. Jestliže oslabíme v arabském prostoru, nebo řekněme v prostoru tady toho Blízkého východu a Středního východu, pokud oslabíme, řekněme, perský Irán, no tak tím automaticky posílíme Saúdskou Arábii. To je naprosto jasné. A jaký to bude mít vliv, nebo komu to bude vyhovovat, no to je jasné. No tak Saúdské Arábii to bude vyhovovat Spojeným státům. A jejich jestřábům, pochopitelně. Už méně to bude vyhovovat Evropské unii a méně to bude vyhovovat Rusku. A méně, řekněme, iránskému lidu. To je samozřejmé. Takže zase, na jakou stranu se přidáme? Budeme podporovat rozvracení Iránu a budeme se jenom tak dívat, že zase pod, řekněme, souručenstvím z NATO pomáháme Saudské Arábii k nástupu k naprosté hegemonické moci v prostoru, abychom ještě více byli islamizováni v Evropě vahábismem. Takže jak na to zareagujeme? No, tady právě ten problém onoho zpoždění, že politici v Evropě mají daleko více starostí sami ze sebou, s vlastní Evropou, s vlastními státy, s migrační krizi a nemají čas se dívat do Iránu. Nemají čas se dívat, co zase americká vojenská moc a zahraniční moc skrze Saudskou Arábii, co se chystá, připravuje skrze neziskovky, skrze univerzity v Iránu za rozvracení dalšího prostoru. Když už jeden prostor byl rozvrácený před několika lety v Sýrii, teď chtějí rozvrátit Irán. Koho se snaží rozvrátit příště? Koho se pokusí příště rozvrátit? Rusko? Nebo Čínu? Koho dalšího? Kdo bude další na řadě? Tyhle ty procesy jsou opravdu nebezpečné. Těm je třeba se stavět na odpor a je třeba o tom hovořit. Takže já bych tímto asi ukončil druhou hodinu, Vítku, předal bych ti slovo a dali bychom si přestávku. Jasně, já jenom před přestávkou VK ještě bych doplnil právě ohledně té mediokracie ve Spojených státech, tak tam se rozjela dost podstatná iniciativa v rámci určování pravdivosti příspěvků. To jsou takové ty organizace, které si vytvářejí patent na pravdu nebo určování veřejné pravdy, co je ta pravda, rozhodují o tom oni. Tak o pravdivosti příspěvků třeba na sociálních síti Facebook ve Spojených státech a nejenom ve Spojených státech mají rozhodovat organizace, které podepsaly takzvaný Pointers International Fact-Checking Code of Principles. Na stránkách Pointers Institutu, což volně přeložíme jako Pointerová mezinárodní sbírka zásad ověřování faktů, jo, nebo tak nějak bychom to mohli přeložit. Ten Pointers Institute je sponzorovaný Sarešovou Open Society Foundations, Bill a Melinda Gates Foundations, znamená Gate, Bill Gates a Melinda Gatesovi, jejich fondy Googlem a Omidyar Network. Omidyar Network, zakladatele eBay, Pierre Omidyara.
Jo, takže v podstatě takovýmto způsobem oni si budou patentovat i nárok na pravdu, určovat, co je ta pravda, a oni jako média budou rozhodovat o tom, co je pravdivé a co pravdivé není. To je samozřejmě alternativní, to je lež, to je hoax, to je fake news. Takže to bych jenom dal. VK, máš k tomu ještě něco, nebo budem... Nemám, je to přesně tak, protože oni zkrátka se snaží definovat ten svůj rámec toho, co oni jakoby deklarují, že je pravda. To znamená odkazy na agentury Velké trojky, AP, AFP, Reuters. Jasně. Na tady ty tři odkazy, případně na, já nevím, na některé lokální německé, některé francouzské a další, ale tohle to je to hlavní, a kdokoliv se neodkáže na tyto zdroje, nebo řekněme nedeklaruje, že informace pochází z těchto tří zdrojů, které patří o něm čtyřem rodinám, nebo no, čtyři rodiny se podílejí na provozu těchto tří agentur největších tiskových, tak zkrátka to není pravda a takové informace oni chtějí blokovat i vlastně na Google, protože Eric Schmidt právě říkal, že vlastně oni chtějí vlastně jako blokovat fake news na vyhledávači, teď kdo to bude rozhodovat a tak dále a tak dále. Takže zkrátka ta cenzura posiluje i v rámci toho internetu. Vždycky nějakým způsobem se tomu dá bránit. Nicméně s tím, jak ve Spojených státech padla neutralita internetu, tak se začíná opravdu i jakoby velmi nebezpečně blížit situace, kdy někdo se nedostane na nějaké stránky jenom kvůli tomu, že si nezaplatí. Nezaplatí datovému providerovi za rychlejší přenos, a v případě špičky, například ve špičce, budete čekat na načtení stránky třeba 20 sekund, než se vám načte, protože zkrátka provider nezaplatil za prémiový nebo za preferenční datový přenos. A když budete vy chtít teda mít rychlejší načtení, tak budete muset zaplatit za něj. Jo? Takže no, tohleto jako síťová neutralita je velký problém. Ano. V Spojených státech byla zrušená a zatím teda v Evropské unii je garantována, ale tohleto jsou všechno nepěkné procesy, které zkrátka směřují ke sešněrování a ke cenzurování a k nedostupnosti informací a svobodných informací na internetu. Uchodem, jak jsem ještě, já si uvědomuji, že přetahujeme, jo, ale jak jsem ještě zmínil právě ty různé Serešovy fondy, které sponzorují v podstatě Alphabet Incorporated, Eric Schmidt, Capital G a ty v podstatě společnosti, které provozují Google, tak Google je vážně spjatý právě s těmito skřídlem této americké frakce. A například Taťána Lemon Janečková, nebo bývalá Janečková, dnes se jmenuje Taťána Lemon, Táňa Lemon, tak to je ředitelka české a slovenské pobočky Google. Google v podstatě české a slovenské pobočky. A tatáž Taťána Lemon sedí ve správní radě pražské pobočky Aspen Institutu, což je think tank amerických neokonů se sídlem v Aspenu v Kolorádu. Jsme to tady probídali nesčetněkrát. A Google, když si uvědomíme, že je partnerem Serešovy mezinárodní nadace Open Society Foundations, nadační matky české nadace Open Society Fund Praha, to mají i dokonce na stránce uvedené. A poslední informace, Google spouští aplikaci pro uprchlíky, 2 roky už běží, Crisis Info Hub, s Mezinárodním záchranným výborem a společností Mercy Corps. Zatím je podle mých informací ta aplikace v arabštině, v angličtině a je dělána tak, aby nejméně zatěžovala baterie mobilů, a Google se tak rozhodl v podstatě migranty de facto navádět k cestě do Evropy. Poskytuje jim informace o trasách, registračních nějakých centrech, legislativě v daných zemích, možnostech ubytování, nouzových telefonních číslech, já nevím, cenách jízdenek, místní měně, lékařské péči a tak dále a tak dále. Tak tady si můžeme v podstatě zakotvit, jaké bezpečnostní riziko a co vlastně Google provádí jako takový. VK, poslední slovo, promiň.
No, je to tak, jako já jenom, jak říkám, je strašně moc témat, ale časově se nedostáváme. Ano, jestli taky mohu, vy jste se zmínili, oba dva, že v Evropě se zatím nic neděje ohledně internetu, ale já mám pocit, že francouzský prezident Macron nedávno vyhlásil taky válku takzvaným dezinformačním médiím ve Francii. Není lež pravda? Tak to mě uniklo teda. No? No ano, on vyhlásil něco, ale to jsou různé, řekněme, ad hoc akce, ale v Evropě Evropský parlament souhlasil a schválil síťovou neutralitu, takže ta je přímo zákonem zakotvena v Evropské unii. Zatím teda ve Spojených státech padla před Vánoci, teď to vím, před několika dny, byla zrušena telekomunikačním federálním úřadem a no, uvidíme, jakým způsobem ten proces, jestli se skopíruje i do Evropy. No, bohužel. Dobře. Tak jo, dáme pár písniček, nějaký dvě nebo tři, nějakých 7 až 10 minut předtím, než budete moc, vážení posluchači a diváci, volat k nám do studia. Opravdu je to do plzeňského studia tentokrát 608 12 14 19. Takže si připravte telefony a jakmile skončí písničky, tak můžete spustit. Studio Plzeň. Zavolejte k nám na telefonní číslo 608 12 14 19. Nebo nám zavolejte na Skype svcs@vysílání. Tak, vážení posluchači, právě jsme dospěli do poslední třetiny dnešního pořadu a ta je určená přesně k tomu, abyste vy volali. Telefon jste teď právě slyšeli, 608 12 14 19. Do plzeňského studia můžete též volat na Skype svcs@vysílání. Takže to jsou dva kanály komunikační, přes který se můžete, nebo můžete pokládat otázky na pana VK. Tak, teď předávám slovo Vítkovi a můžeš pokračovat, Vítku. Ano, Pavle, děkuju. Zdravíme všechny v třetí hodině VK, posluchače i čtenáře Aeronetu. Já nevím, jestli má cenu načínat další téma, jestli někdo bude právě volat, tak abychom něco nerozpovídali a pak se stalo, že někdo zavolá během toho. Tak možná počkáme. Můžu dát otázku, která je tady na mailu, která přišla, ano, třeba nějaká. Určitě. Taková celkem, já ji přečtu tak, jak je napsaná. Přežijí lidé v České republice, když ze všech pastí vystoupí a ty pasti byly tak dokonalý, že i bohužel nejsme soběstační, už nejsme teda, jo. Den ze dne všichni odejdou a zůstane zde bídačený národ, který bude na úrovni bezdomovců. Akorát, že kontejnery budou již prázdné. Když jsme se do pasti nechali lapit, tak snadná cesta zpět je velmi těžká. Takže jak to je, kdyby opravdu jsme se nenechali do těch pastí jaksi nalákat, nebo naopak, když bychom z nich byli schopni vystoupit? Bylo by možné dál potom ještě pokračovat? Nebo pokračovat, abychom se dostali potom do nějakou tu úroveň, která tu je minimálně teď. Já bych jenom doplnil, než VK řekneš to tvé, tak jenom ohledně Katalánska, tak to je přesně o tom, že ano. Katalánci chtějí nezávislost, politicky se dohodli, ale teď se stává ta situace, že nebyla nastavena pravidla právě pro firmy, pro banky a mnohé z nich mění sídlo a odcházejí pryč. Ano. To znamená, že oni sice budou, i když by měli nakrásně nezávislost, tak ta prosperita, která byla dříve, tak se v podstatě promění v popel. Jo? Tak jestli tady třeba není i tenhle problém. No, ten hlavní problém je v tom, že prosperita je v dnešní moderní společnosti vždycky reflektována na tom, nebo z toho pohledu, jestli v dané zemi je dostatek bank. No, to je taky. To znamená, jestli je v dané zemi dostatek dluhu. Ano. Poskytnutého, jasně, a rozšířeného a redistribuovaného mezi obyvatelstvo. To já vidím jako naprosto něco katastrofálně pokřivený pohled na bohatství, na blahobyt. A má to hodně velkou spojitost s posledním článkem, který jsem dneska publikoval podle údajů Ministerstva školství, mládeže
pardon, mládeže a tělovýchovy. V České republice má z žáků devátých tříd zájem o řemeslo, o práci rukama zájem jenom 18% žáků, kteří opouštějí základní školy. Jenom 18% chce jít na učňovské obory, chce mít řemeslo, živit se rukama. Všichni ostatní zkrátka se chtějí živit jenom, já nevím, nějakým jiným způsobem, kde se nevytváří hodnoty. No a to jsou právě ti nejlepší agenti pro banky. Ti největší zákazníci do budoucna pro banky. Pokud nebudou banky, tak takový lidé umřou. Dobře, máme telefon, takže já dávám posluchače do vysílání, takže prosím, můžete mluvit. Ahoj, já vás zdravím všechny, tady Jirka od Sedlčan. Já jsem se chtěl zeptat, něco jsem zaregistroval v Americe, nějaký nouzový stav nebo něco takového a v ulicích po Skoci, že jo, prostě, no. A, takže jestli byste k tomu nemohli něco pohovořit. Tak I to Chicago tam, děkuju. Co bylo, že jo, to bylo a asi... A poslouchám, jo, děkuju. Díky. Ano, to tak. Je od 21. prosince a výjimečný stav. VK, pověz nám o tom něco. No, prosím tě pěkně, já jsem zrovna v této chvíli, teď jsem zrovna úplně mimo. Haló, slyšíme se. Ano, slyšíme mimo jako mimo spojení, nebo na, že o tom ne, že o tom nevíš. Ne, já jsem vůbec totiž, já tam slyšel jenom nějaký písknutí, jenom písk, písk, píp, píp a to bylo všechno. Aha, jo, takhle. Tak posluchač se ptal, že je v Americe výjimečný stav právě, jak jsme se o tom i bavili před vysíláním v rámci Donalda Trumpa, který vyhlásil výjimečný stav ve Spojených státech amerických, tak od 21. prosince, o co se tam jedná? Údajně ještě to Chicago. Ne, to je problém, který má spojitost s kriminalitou v ulicích. Je to otázka zase těch jeho programů. On totiž v této věci Trump dělá takovéhle ty kroky, které vlastně vůbec ani nemají nějaký smysl nebo význam. On by se měl spíš zajímat o úplně jiné problémy. On by měl nějakým způsobem stabilizovat situaci v armádě, protože armáda se mu začíná vymykat z ruky a tohle je odvádění pozornosti. On zkrátka oznámil, že v amerických ulicích je kritický stav, že tam je strašně mnoho drog, což tam v amerických ulicích byly drogy vždycky. A on značil situaci za natolik kritickou, že kvůli tomu třeba přijímat speciální prezidentská opatření a různé výjimečné stavy a tak dále a tak dále. Tohle je pouze mediální fazona. Mimochodem je to jedna i z věcí, která jde na ruku jeho zeťákovi Jaredu Kushnerovi, protože on teď koupil bezpečnostní firmu teď v listopadu, která má vlastně kontrakty na americké ministerstvo bezpečnosti, Department of Home Security, ministerstvo vnitřní bezpečnosti. Je to firma, která má kontrakt s DHS, takže to je v podstatě jakoby malá domů ze strany Donalda Trumpa. Laveka, já myslím, že tam jde... Je to firma, která se zabývá dodávkami obrněných vozidel, dodávkami speciálních zbraní, laserových zbraní, akustických zbraní, mikrovlnných zbraní a tak dále a tak dále. Takže a všechno to prodávají policajtům. Mimochodem, armáda už to nechce nakupovat, takže to prodávají policajtům. Ve Spojených státech dochází k mohutné militarizaci policejních složek. To by bylo na jinou diskuzi, to je taky zajímavé. Zajímavé téma, kdy armáda v podstatě už neplní ty odběrové kvóty, které by měla, takže teď momentálně se snaží američtí zbrojaři svoji produkci prodávat americkým policejním sborům. Mm-hmm. To je úplně něco šíleného a Trump to podporuje, ale to bylo na jinou diskuzi. Takže tohleto zkrátka vyhlašování různých stavů vždycky nahrává různým kontraktům a obchodníkům s kontraktama, kteří z toho mají potom pěkný vývar. Ano, já myslím, VK, jenom ve zkratce máme telefon, vím, omlouvám se, ale tady se jednalo o trošku něco jiného, to jsme probírali právě v souvislosti i s odtajněním těch materiálů u Johna Fitzgeralda Kennedyho, ale tady se jedná o
21. prosinec, kdy prezident Trump vydal vládní nařízení, to executive order, kterým vyhlásil výjimečný stav, a to vládní nařízení zmrazilo majetek osob obviněných z porušování lidských práv a korupce a míří speciálně na ty osoby, které jsou současnými nebo minulými, nebo ano, minulými bývalými vládními úředníky nebo osobami, které jednají za toho jakoby úředníka nebo jeho jménem. A on v podstatě požene patrně ke zodpovědnosti Clintonovu a Obamovu administrativu. Ten výjimečný stav, protože ten výjimečný stav dovoluje. Protože ten výjimečný stav dovoluje Trumpovi zabavit majetek a použít armádu, masivní zatýkání a vynášet rozsudky prostřednictvím jakoby vojenských tribunálů. Tak o tohle možná tomu posluchači šlo. Jasně, ale ne, to ne, to nepožene, on nemůže, protože on by přišel o funkci prezidenta. On nemůže, protože jo. On uzavřel dohodu s Clintonovou, on uzavřel dohodu s trilaterální komisí, on teď zobe jim z ruky, Trump už neudělá vůbec nic. To no, jako kutikrátku, tam je hotovo, tam je vymalováno. No v podstatě jde o to, že FBI... Po 22. prosinci je ve Spojených státech vymalováno, tam už se nic nepohne. Takže já jako kvůli tomu i Steve Bannon v podstatě zlomil hůl nad Donaldem Trumpem z tohoto důvodu, že on v podstatě teď garantuje Clintonové beztrestnost. To je to problém a tohle to je jakoby takové divadlo pro veřejnost, že se snaží něco prosazovat, ale bohužel Trump už je v jiné pozici, on zkrátka uzavřel dohodu, oni uzavřel kšeft, deal, velký deal, oni mu schválili reformu daňovou, to byla podmínka, že když on teda přestane dělat problémy, tak oni mu schválí reformu a on tam má další projekty, další plány, takže Trump ne, ten už ne. No počkej, ale jak vysvětlíš třeba, že FBI vyšetřuje teď? V tom je postavený v těch mezích a v tom postavení tam, kde ho chtěli mít, Bannon ho varoval, že pokud to udělá, tak bude mít obrovský problém a bohužel Trump teď momentálně dělá pouze určitou loutku a určitou figuru, která se snaží vytvářet jakoby pocit, že má na něco vliv, ale tohle to já bych nebral jako relevantní. Jasně, já jsem chtěl jenom navázat, že FBI teď právě vyšetřuje Clintonovu nadaci pro podezření z korupce a dalších nezákonných aktivit, ale máme telefon, pojďme na telefon, ať nezdržujeme. Ano, už dlouho tu máme telefon, takže hezký večer, můžete povídat. Dobrý večer, tady posluchač Milan. V podstatě ta moje otázka navazuje, nebo se týká přesně toho, o čem jsme mluvili. Z několika zdrojů jsem si přečetl, že právě začalo to hromadné zatýkání dlouho očekávané v Americe. Píše o tom ten Benjamin Fulford a myslím David Wilcock taky, že o tom měl článek. Tak na to jsem se právě chtěl zeptat, jestli má pan BK ohledně tohoto nějaké informace. Mm-hmm. Dobře, děkuji, No, já jsem tady o tom právě teď hovořil, že jediný, komu hrozí zatýkání, tak je teď Trumpova rodina, Donald J. Junior je asi prvním adeptem, proto vlastně i Trump teď dělá takovou politiku, jakou dělá, proto se snaží jít na ruku americkým válečným jestřábům a proto se rozkmotřil a proto se rozešeli se Stevem Bannonem. To zatýkání se bude týkat, nebo to nějaké zatýkání, to jsou předvolávání, jsou to výslechy, pan Benjamin Fulford trošku taky přehání, já ho nesleduji, protože jeho informace jsou velmi někdy trošku přitažené za vlasy. Tam nejde o žádné zatýkání, tam jde o předvolávání a podávání vysvětlení a takzvaná kongresová slyšení, která se chystají, která jsou teprve připravována k jednotlivým kauzám. Takže jestli tam budou někde nějaká zatčení, jestli tam budou někde nějaká obvinění, to je ještě velkou otázkou. Nicméně Donald Trump uzavřel ty dohody, které uzavřel a on nebude
nikoho stíhat a nikoho zavírat, protože on sám má máslo na hlavě, respektive jeho rodina, jeho nejbližší. A ta kniha Michaela Wolfa to myslím asi velmi rozmázne, takže já bych se na to spíš díval jako z pozice odvádění pozornosti od vlastního stolu. Jo, to znamená, uděláme nějaké prohlášení, podepíšeme nějaké rozhodnutí a tím odvedeme pozornost od vlastního rodinného stolu, kde nám hrozí nějaké problémy v souvislosti v jiné kauze. Dobře, máme tu další, tentokrát Skype, takže hezký večer, Davide. Hezký večer přeji vám, pane Lavka, samozřejmě i panu VK a všem, teda posluchačům všem. Mám, pane VK, na vás takový dotaz. Teď si vlastně sešel Macron s Erdoganem v Turecku a projednávali tam prý zbraní a nějaké ohledně EU, ale tomu moc nevěřím. Více mi ty zbraní ano, další keci, že Turecko nepatří, nebo že si nemusí jít do EU, říkal Erdogan, ale já se ptám, zase myslíte, že to je, protože oni schválili Dublin 4, že? A teď jde o to, aby to vlastně domluvili i s Erdoganem, kdy pustí tu novou vlnu migrační, protože se musí domluvit, že to není jenom tak, že schválí se něco v Dublinu, to se ty procesy všechno musí nastartovat, domluvit a tak dále, protože já nějak tomu nevěřím, protože všude ve zprávách je, že je míň a míň migrantů, nevím, jestli se pane Vekla to sledoval, nebo všimnul si, všude hlásali, že přišlo míň migrantů a tak dále, že bylo míň, já tomu nevěřím. Takže se k tomu můžete vyjádřit. Děkuji, budu poslouchat dál. Díky, naschle. No, děkuji za dotaz. Tak prosím. Tak. No, tak co se týče migrantů a jejich objemů, no tak ne, že by jich bylo míň, ale oni zůstávají více a více na hranicích v Turecku. Jo, to je ten hlavní azimut, nebo hlavní bod. A je jasné, že Erdogan tohle to nebude dělat do nekonečna a nebude to dělat zadarmo. Takže se snaží a bude se snažit z toho vytřískat co největší peníze a co největší politický kapitál. A co se týče Dublinu, onoho nového Dublinu, který momentálně je teď před schválením a bude se schvalovat, tak to má tu souvislost s tím, o čem jsme hovořili v první hodině. Zkrátka neexistuje setrvání v Evropské unii bez přijímání migrantů. Tohle to už si musí všichni uvědomit. Pokud někdo chce zůstat v Evropské unii, automaticky musí přijímat migranty. A protože v Evropské unii to takhle je nastavené, tak je naprosto jisté, že Dublin 4 bude schválený naprosto jednoznačně. Protože tam není politická síla, která by dokázala to schválení zablokovat. A proto přišly ty žaloby proti České republice, proti Polsku, proti Maďarsku, protože už je hotovo. Už je hotovo. Jenom tyto země, tyto tři země si to nechtějí připustit. Nebo občané si to nechtějí připustit, že je hotovo. 25 tisíc Česká republika jeden rok, druhý 50 tisíc, další rok 75 tisíc od roku 2021, 125 tisíc migrantů každý rok do České republiky. Takhle jsou nastavené kvóty. V Slovensku je to na tom podobně, tam je to okolo asi 75 tisíc po roce 2021. Dobře. Takhle je hotovo, takhle je vymalováno. No, to je pěkné. A jestli tomu někdo chce zabránit, tak musí vystoupit ze Severoatlantické aliance a z Evropské unie, z obou institucí. Protože Evropská unie saturuje migraci a Severoatlantická aliance ji vytváří. Ano. Takže v obojí musí být odstřiženo. Obojí. A jestliže se budeme tvářit a někdo bude říkat, zůstaneme v Evropské unii, vystoupíme z NATO, nebo vystoupíme z NATO, zůstaneme v Evropské unii, nebo v obojí, zkrátka, tak si lže sám sobě do kapsy. A my pokud chceme s tím něco dělat, tak musíme jasně pojmenovávat příčiny. Dobře. Mohu dalšího vzít? Tak dáme telefon, ano. Telefon teď ne, teď tu máme Skype, ne. Ale ještě moment. Já to, když teďko se zmínil VK o tom, tak tady totiž mi přišla otázka. Slyšel jsem, říkal Filip z KSČM, že není potřeba vystupovat z NATO, protože budou vytvářeny nové jiné vojenské celky a NATO zanikne prý. Tak to je krásný, co? To mi připomíná jako po roce 89,
kdy se zrušila Varšavská smlouva a následně na to nemělo mít taky žádný význam. Myslím, že ta armáda Evropské unie, že jo? Ano, přesně tak. Ale já si myslím, že na to nezanikne nikdy, protože to není možné, že to by muselo zaniknout celý ten systém těch takhle. Ne, nemá cenu se k tomu asi ani vůbec vyjadřovat, protože takhle to asi nebude. Já vemu teď další Skype, teda. Takže hezký večer, pane Luf, z tvé vysílání. Dobrý večer, zdravím vás, zdravím posluchače, diváky. Mám jednu otázku, kterou jsem položil ve středu panu Doležalovi z LA, a to je sice tato otázka. Určitě víte, že v minulých dnech v Rusku Vladimír Putin na fóru, kam pozval představitele postsovětských zakavkazských republik, kde mu mimo jiné na tomto fóru vyjádřili podporu, tak zároveň tam prohlásil, že připravuje výnos o zrušení rozhodnutí rozpadu Sovětského svazu a zároveň v tom kontextu nabídl nějaké volné spojení v původním regionu Sovětského svazu pro tyto republiky. Mohli byste k tomu dát nějaký komentář? Děkuju a budu poslouchat. Naschledanou, pane Luft. Mějte se hezky. Mm-hmm. No. No tak je to návrat zpátky k jakémusi, řekněme, volnému společenství nezávislých států, což byla nástupnická struktura po rozpadlém Sovětském svazu. Vladimír Putin se snaží bývalé Zakavkazské republiky nebo ty bývalé Sovětské svazové republiky dát znovu dohromady v rámci nějakého volného svazku, volného souručenství, kde jakousi předpodobou nebo určitým, nebo spíš jde o proces jakéhosi vzývání obrazu Sovětského svazu, který rezonuje v mnoha zemích bývalých zakavkazských republik Sovětského svazu, protože pořád to má velký náboj. Takže já si myslím, že to je spíš taková marketingová vložka, která pomůže vlastně Vladimíru Putinovi jakoby sjednotit minimálně ideologicky některé země bývalého Sovětského svazu. Ale já si jako od toho nedělám nějaké iluze, nějakého dalšího sjednocování těchto skupin, těchto svazků, to určitě ne. Dobře, máme další telefon, takže rovnou jdete do vysílání. Takže prosím, jste ve vysílání. Dobrý večer, já zdravím oba pány, pana Veka i Vítka. A jsem Slávek z Jižních Čech a mám krátký dotaz na pana Veka. Jestli někdy uvažoval nad tím, proč k této invazi do Evropy byla zvolena právě muslimská komunita, respektive tedy zejména tedy islámské státy toho středního východu, i když teď v podstatě se sem valí i ta subsaharská Afrika, jo, ale hlavním tedy nosným pilířem jsou ty imigranti z těch islámských zemí. A jestli cílem této invaze je likvidace spíš křesťanství anebo spíš slovanstva. Děkuji za odpověď. Děkujeme, pane Slávku. No, já bych tohleto vůbec tom nedělal žádný rozdíl. Ano. Křesťanství nebo slovanství, protože to je jedno a to též bych dokonce řekl, protože Slované jsou přímo definováni jako křesťanské národy, i když minimálně v České republice zuří ateismus takovým zuřivým způsobem, především po roce 48, že to je až nevídané, ale to s tím nemá nic společného. Já se na to dívám, nebo islám, proč zrovna islám? No, protože islám vyřeší zásadní problém, který globalisté neumí v západní civilizaci bez islámu vyřešit. Sociální smír. Sociální smír ve světle ubývajících planetárních zdrojů je hlavním bojovým úkolem. A sociální smír nevyřešíte tak, že země budou bohatnout a bohatnout a bohatnout na úkor dalších zemí
ale jedině tak, že všichni shodnou v rámci neomarxismu a v rámci mohutné redistribuce zdrojů, ale i kultur. To znamená, redistribuovat se budou nejenom potraviny, nejenom zboží v rámci globalizace, ale i lidé, i národy. To je právě model neomarxismu. Kompletní redistribuce všeho, zdrojů, lidí, sociálních struktur, úplně všeho. Takže z tohoto důvodu byl zvolen islám a islám zkrátka je nastavený velice úsporně. Oni to mají přímo v Koránu, to znamená všechno, co máš, tak rozdělíš na třetinu. Třetinu se necháš, třetinu dáš rodině, třetinu dáš na dobročinné účely pro místní komunitu. Úplně všechno. Jsou ty třetinové systémy. No a tím bude vyřešena i důchodová otázka v západních zemích. Protože to nemá řešení. Všichni se postarají o každého v rámci redistribuce, v rámci rozdělování, no, v rámci chudoby. Takže jedná se o indukci chudoby, o nasunování chudoby. Tenhle ten proces zkrátka probíhá. Z tohoto důvodu nikdo z evropských politiků ani na okamžik nechce islamizaci Evropy zastavit. Protože tím by zastavil plán na vyřešení a na, jak já říkám, zblekšaltování onoho sociálního smíru, který jiné řešení než mohutnou sociální redistribuci nemá. Dobře, další telefon tady čeká už drahnou dobu, takže hezký večer, jste ve vysílání, prosím. Jo, hezký večer, tady ještě jednou posluchač Milan. Dobrý večer. Mám dotaz ohledně tématu, který zdánlivě úplně nesouvisí s politickou scénou, ale v podstatě ano, a jedná se o takzvaný projekt odhalení. To znamená o proklamované odhalení mimozemské přítomnosti a zrušení takové té informační blokády ohledně UFO a věcí, které s tím souvisí. Tak by mě zajímal názor pana VK na tuto oblast a případně i na jeho názor na možné dopady právě na politickou scénu, případně mezinárodní situaci. Dobře, díky. Jo, díky. Naschledanou, hezký večer. Tak, projekt disclosure. No, tak pokud bychom se dívali na tady ty věci, tak oni už působí jako mezi náma, jo, mimochodem. A je jich více než dost. Je to takzvaný švýcarský vzorek. To jsou lidé s upravenými telomery DNA, s dlouhým věkem života několika stovek let. Vždycky zmizí, potom začnou vystupovat pod jiným jménem, nestárnou a tak dále a tak dále. Takže oni už fungují, oni už působí a to, co probíhá, tak zkrátka probíhá z těch důvodů, že povrch planety Země má určitou expiraci, má určitý datum spotřeby a hledají se cesty a způsoby, jakým nebo jakým směrem nebo jakou cestou zachránit lidský genom. No a lidský genom bude zachraňován různými směry, směrem nahoru, směrem dolů a takzvanou singularitou. Je to jeden, nebo je to popsáno v jednom z protokolů syndikátu. Cesta nahoru je obydlení jiných planet, to je cesta, kterou řídí Elon Musk. Cesta dolů je směrem do podzemí přežití lidské rasy v hlubinách planety Země. A třetí směr přežití lidské rasy nebo lidského genomu je singularita, splynutí duše člověka s kybernetickým organismem, což je v současné době shledáváno jako nejprogresivnější způsob přežití lidské civilizace napříč věky a udělení nesmrtelnosti člověku jako takovému. Takže to bylo na jinou diskuzi, ale co se týče odhalení, takzvané revelation, tak to je věc, ke které nedojde nebo nenastane způsobem, že by to bylo oznámeno někde v médiích, že by to bylo někde publikováno jako tak a od teďka máme kontakt s mimozemskou civilizací. Oni to takhle neudělají,
Jo, oni zkrátka nechají ten proces proběhnout, jako v případě Bible. To znamená, lidé, kteří nějakým způsobem získají vyšší vědomí, tak to pochopí, že už k tomu došlo. To jsou ti, kteří takzvaně prozří. A zbytek lidí, kteří neprozří, tak těm to bude jedno. Ale nebude to nikdy tak, že by někdo porušil systém náboženství, že by někdo zhroutil křesťanství, nebo že by někdo zhroutil islám tím, že by odhalil, že ne Bůh, ale Deus ex machina. Člověk ze stroje. No, ale to, jak říkám, tohle to by bylo na další diskuzi, na úplně jinou diskuzi a na to opravdu nemáme čas. Dobře. Akorát teď zavolal další posluchač, takže rovnou jdeme do vysílání. Hezký večer. Hezký večer, já vás zdravím. Mám dotaz samozřejmě na pana Věka. Tak prosím. Myslíte, že Německo má nějakou šanci na to, aby se vyléčilo? Protože kdyby se vylečilo Německo, tak kdyby se vylečilo Německo, tím pádem by se vylečila celá Evropa. Zastavilo by se migrace. Proto se ptá. Jestli je možný zastavit migraci. Německo vylečit, Německo se nemůže vylečit, protože netrpí žádnou nemoci. To, co se děje teď momentálně v Německu, tak to je zkrátka výchova. To je důsledek výchovy. Je to důsledek denacifikace německého národa po roce 1945. Oni to mají zakódované v genech. To, jak se chovají. Jo, to není nějaká nemoc. To je zkrátka součást plánu vítězných mocností na likvidaci německého národa. Identity nebo ukotvení německého národa. Všechno, co probíhalo po roce 45, bylo, nebo cílem bylo úplně zničit sebevědomí německého národa. Aby už nikdy nemohlo povstat nebo, řekněme, zvednout se ke svému vlastnímu národnímu uvědomění. Německu bylo dovoleno povstat ekonomicky, ale nikoliv národně, nikoliv vlastenecky. To už mu nebude nikdy dovoleno. Myslíte ty Marshallův plán? Třeba. Nejenom Marshallův plán, celý ten systém, který tady v Německu probíhal od roku 1945, denacifikace, likvidace, řekněme, společenského ukotvení, vyhazování lidí ze škol, celých vyhazování řídících struktur, všichni, kteří se podíleli na vzdělávání, tak všichni byli odstraněni z německého veřejného života, byli tam dosazeni noví lidé, kteří učili novou generaci v rámci denacifikace. Tady probíhaly procesy neuvěřitelného charakteru. Byly tady páleny knihy, byly ničeny sochy, všechno, co připomínalo období před rokem 45, tady vůbec nenajdete, všechno je zničeno, všechno je odstraněno. Takže ten proces denacifikace byl mohutný, byl naprosto klíčový a Německo už... Německý národ už se nedokáže nebo nemůže být zachráněn, protože už je přeprogramován. Tak to nás možná čeká také. A je tu další telefon. Takže tentokrát Jarda. Jardo, ahoj a jsi ve vysílání. Zdravím vás všechny a nemůžu s panem BK souhlasit. Ať chce nebo nechce, protože ano, ten pocit viny, který byl v Němcích od konce války Američany prostě infikován poměrně intenzivně, cílevědomně a s dobrým efektem, už dneska ztrácí svůj efekt. Protože ta čtvrtá generace, která se od války narodila, už se necítí být vina za to, co se dělo za války za Hitlera, a nechce nes už žádnej pocit viny. Já nevím, jestli jste se s ním nesetkal. A vy jste neviděl, já se vás jenom zeptám, prosím vás, vy jste neviděl výsledek voleb, parlamentních voleb tady v Německu, jak dopadly? Vidíte, jak dopadly. Ano, je to stejný jako u nás. 9 stran ve sněmovně přece dávno a dávno nebylo. Je to přesně to samé. Ano, oni se teďka se teprve hledají.
Ten problém je v tom, že tady se nedokážou dvě politické strany dohodnout na migraci. Ten je problém, protože Angela Merkel chce přijímat migranty bez naprostého omezení, zatímco Martin Schulz chce speciální kvóty a chce speciální omezení. Stejně jako Horst Seehofer také chtěl omezení a speciální kvóty. Takže to je položme otázku, ale... Žár. Oni jsou, ale oni položme jsou... si tady otázku, komu slouží Angela. On tě neslyší. Položme si tu otázku, komu slouží Angela. Já tady nevidím vůbec jako nějaký posun k tomu, že by Němci dostávali se k nějakému uvědomění, snad s výjimkou německé AfD, která združuje v podstatě tu samou skupinu lidí, která dříve se definovala na straně o něch, řekněme, tehdy se ještě říkalo ultra nebo ultranacistických skupin, které byly naprosto nevolitelné, ale to důležité, když se podíváte na volby, které tady probíhají, ať jsou to zemské nebo jsou to státní, tak zkrátka lidé neustále volí CDU, volí CSU, volí SPD. Pořád. Pořád. Ale proč se na to díváte prismatem voleb a politických stran? Přestaňte se dívat na svět. Lišíme no, procent tady, někdo dostane méně procent tamhle, ale Německo zkrátka by muselo začít jít úplně jinou cestou, než jakou jde. To znamená způsob, že na prvním místě bude třeba CDU, ale na druhém místě by třeba skončila AfD. No, povedlo se to třeba ve východním Německu. Ve východním Německu v mnoha regionech AfD byla na druhém místě, ale zkrátka vzhledem k počtu k obyvatelstvu západní Německo zvítězilo, to je zkrátka cesta ode zdi ke zdi. Takže aby byla nějaká změna, tak především Němci by museli začít umět pojmenovat problém současné krize. A nikdo tady v Německu nekritizuje migraci. Oni kritizují pouze tu skutečnost, že migrace do Evropy není zvládnutá, že Němci se musí postarat o všechny migranty. Já vám chci jenom říct jednu zásadní věc. Němcům nevadí migranti. Těm vadí, že ostatní země Evropské unie nejsou ochotny se spolupodílet o péči na migranty. To snad ne. Takhle uvažují Němci. To jim vadí. Chápete? Tohle je ten problém. Tohle je uvažování Němců a proto já nevidím pro Němce světlo na konci tunelu, když mají takového uvažování. Oni říkají, však mluvíme o tom v práci neustále. Oni říkají, jak je možné, že vy, jako ve vztahu jako na Českou republiku, že vy nepřijímáte migranty a my se musíme starat o všechny. A já jim to se snažím vysvětlit, že my... Oni je chtějí, že tak se o ně postarají. Oni to nepochopí, proč, z jakého důvodu. Jsou to chudáci, musíte pomoct. Takže Němci mají tohleto myšlenkové nastavení přesně takhle zakódované. Migrantům je třeba pomoct. A musíme jim pomoct všichni v Evropě. Úplně kompletně všichni v Evropě. A ten spor, který je mezi CDU, CSU a SPD, ten spočívá v tom, že zatímco Angela Merkel chce otevřené hranice bez jakýchkoliv kvót, úplně bez jakýchkoliv kvót, myslím v celé Evropě, nejenom v Německu, tak Horst Seehofer z CSU říkal, že chce zastropovat migranty pro Německo, ale už ne pro Evropskou unii. Pouze pro Německo zastropovat. Takže oni mezi sebou se vůbec ničem neliší. Oni se liší jenom v drobných kosmetických číslech migrantů. To je ten problém. To je ten zásadní klíčový problém. A jestli tohleto já považuji za nějaké uvědomění si nebo nějakou změnu v Německu, že by začali jít, jak se říká, do sebe, vůbec ne. Vůbec ne. Tohleto není uvědomění si situace. Němci jsou úplně ztracený národ. Úplně ztracený. A zisk AfD je sympatický, ten je příjemný. Ale podívejte se, jaký oni tam mají vevnitř v té straně lidi.
Tam došlo k převratu při volbách. Musela odejít šéfka, protože tam byly problémy. Ta strana je stejně infikovaná, jako jsou infikované jiné strany. Různými aparátčiky a různými zvláštními lidmi a různými globalisty a tak dále a tak dále. Takže já říkám, Německo, jako jestli půjde někdy do sebe, tak musí vyrůst nejprve nová generace. Ta generace, která volí CDU, CSU a SPD, to rozhodně nebude. Mm-hmm. Jo, takže takhle, abychom si to nastavili, jaká je bohužel situace. Dobře, další a další telefony, takže teď je tady Jana. Ahoj, Jano. Chci ahoj, vysílání. Pavle, zdravím všechnym. Já souhlasím s tím, že by se mělo víc vlastně lidem říct, co na to v podstatě dělá, aby ho přestali tak mnozí oceňovat a vyzvěhovat. Taky je to skvělý, že jsme pod jeho ochranou. A chtěla jsem se zeptat pana VK, protože já jsem se snažím několik let hlavně upozorňovat na svědectví bývalého šéfa NATO Clarka o tom příkazu, který Pentagon dostal hned po 11. září, aby vlastně těch 7 zemí do 5 let vlastně rozvrátili na Blízkém východě. A zrovna na Twitter jsem to psala Ivano Horáčkovi, který se tam vyjádřil jaké pro otevřenost, že chce zveřejnit tu zprávu OLAF, tak jsem napsala, že bych byla ráda, aby vyzval i Českou televizi ke zveřejnění vlastně svědectví toho bývalého šéfa na to, protože já mám dopis přes Radu ČT, jsem si stěžovala, že takovýhle důležitý svědectví je odvysílaný a je na další věci a vlastně mám dopis od Rady ČT vlastně vyjádření generálního ředitele, že to neodvysílá a já jsem... Jano, prosím, zeptat, prosím, prosím. Jo, no já už se k tomu dostávám. Chtěla bych se zeptat, jestli bych vlastně ten dopis, který jsem od něj dostala z České televize od rady a od ředitele, mohla s nějakým komentářem publikovat na Aeronetu jako článek. Jestli, protože si myslím, určitě, že Aeronet teď každý vlastně zmiňuje, že se stal vlastně negativní reklama je výborná, protože i Horáček a všichni možní prostě ho jmenují, takže určitě je... hodně alternativ o tomhle píše, že jo, ale ten Aeronet mi přijde, že je teď hodně čtený. Dostala si odpověď, že ano. Jo, tak jo, díky. Jo? Všechno, jako jinak bych to měla hodně, ale nechám. No, stačí normálně na redakční e-mail, redakce@aeronet.cz. Tak jo, tak já to nějak zapíšu. Tak jo, díky, ano, ahoj. Tak, já si myslím, ne, nemáme tu momentálně jiný telefon, ale už stejně to během volal. Je tady otázka ještě na mailu. Chtěl by se zeptat posluchač Michal, zda nevidíte pražské jaro 68 tež jako řízené ze zahraničí. V roli UI, teď nevím, co ty myslí, byly také univerzity a kulturní fronta. No, rok 1968, byl typický. Ten však i tam vlastně byly napojené tehdy univerzitní skupiny především mladých umělců, kteří tehdy vlastně definovali takzvaně uměleckou frontu, byli tam i studenti, takže to je normální, to je všude, to je v každém režimu, když dojde k uvolňování režimu, tak okamžitě akademická obec se začíná zapojovat do těch dezintegračních procesů na ulici. To je automatické, o tom jsme hovořili. Takže i rok 68, ten byl úplně, to bylo to samé. Však kdo nejvíce demonstroval za podporu Dubčekovy vlády, Smrkovského, dalších, kdo tam nejvíce? No, to byli studenti. To byli studenti z gymnázií, z vysokých škol v Praze, kteří po 21. srpnu nejvíce demonstrovali v ulicích. Jo, po okupaci. Takže to je normální. To vždycky všude tam se nejvíce aktivizují právě akademické obce. Ano, je to přesně tak. No, a my máme tak. Vítku, povídej teda ještě. No, já si myslel, že už budeme končit. Já tady mám jenom jednu zprávu, kterou bych chtěl dát nakonec. Já nevím, kde jde po nás, abychom příliš nepřetahovali. Ano, můžeme přetáhnout maximálně 3 minuty.
Takže no, máme 5 minut. Máme ten telefon nebo nemáme? Ne, teď ne, právě, takže ne. Akorát to ukončíme. Už netelefonujte, prosím, protože to jsme nezvládli. Vítku, ty. Jasně. Tak já jenom chci zakončit pozitivní zprávou, takovou ze světa sportu, protože my jsme se tu bavili, třeba rozebírali jsme olympiádu v Jižní Koreji, kde není dovoleno Ruské federaci, aby tam vyslala sportovce pod ruskou vlajkou, aby byla hrána ruská hymna a tak dále. Tak mám tady pozitivní zprávu z jiného sportovního odvětví, a to jsou šachy. Dvojnásobná mistryně v rychlém šachu, Ukrajinka Anna Muzičuková, odmítla účast v šachovém turnaji v Saudské Arábii, kde měla obhajovat 2 tituly. A důvodem byl požadavek organizátorů ze Saudské Arábie, aby ona hrála v tradičním oděvu arabských žen abáje a chodila ven pouze s mužským doprovodem. Muzičuková prohlásila: ve 2 dnech ztratím 2 světové tituly, jeden po druhém. To protože jsem se rozhodla nejet do Saudské Arábie, ani skákat podle čichsi pravidel, neoblékat si abáju, nechodit ven pouze s doprovodem a nepovažovat samu sebe za druhořadého člověka. Přesně před rokem jsem vyhrála tyto 2 tituly a byla jsem nejšťastnějším člověkem v šachovém světě, ale nyní se cítím mizerně. Jsem odhodlaná stát za svými principy a vynechat turnaj, kde jsem mohla v 5 dnech vydělat více peněz než v dalších 12 turnajích dohromady. Ale to jsou krásná slova, ale odmítnutí Muzičukové není jediným skandálem, který ten turnaj šachový v Saudské Arábii provází, protože Izraelská šachová federace oznámila, že bude požadovat finanční odškodnění za to, že Saudská Arábie odmítla udělit 7 izraelským šachistům víza. A poslední věc, 3. nejlepší americký šachista Hikaru Nakamaru prohlásil, že pořádat šachový turnaj v zemi, která nedodržuje základní lidská práva, je strašné. Tak tady vidíme skutečně čisté, neskažené sportovce, kteří se vzdají obrovských zisků z výhry, než aby sklonili hlavu před diktátem muslimů. To je skutečně jak čerstvá sprcha. Můžeme se jim dohadovat, kde jsou čeští šachisté, proč se nepřipojili k těmto prohlášením, deklaracím. Asi naše neziskovky by z nich udělali rasisty a xenofoby. Jak se na to díváte, pánové? No, je to. No, je to, to je, myslím, to zaslouží uznání. Ano, přesně tak. To jednoznačně. Dobrý. Tak fajn. Já si myslím, že dnešní pořad se chýlí ke konci, My to můžeme uzavřít, Vítku, můžete se rozloučit, jak ty, tak VK, prosím. Já bych jenom dodal, nakonec doplnil, udělám si trošku takovou malou reklamku, přeřu si políčičku, ať bude 10 hodin večer. A chtěl jsem jenom pozvat posluchače na pondělí o 19 hodin, protože se nám podařilo sehnat přes Honzu Dlouhého Lindu Krejčíkovou. Linda je ve Španělsku, v Katalánsku, a dokonce navštěvovala i četné demonstrace právě ohledně referenda týkající se nezávislosti Katalánska 1. října. A účastnila se mnoha demonstracích, brutálních zásahů a tak dále, které tam proběhly, takže to bude opravdu strhující výpověď. A velmi zajímavě hovoří, má neskutečný přehled o politice v Barceloně přímo, kde pracuje 4 roky. A potom na středu také o 19 hodin, protože budeme exkluzivně si povídat s Radkem Kotenem. Radkem Kotenem, což je kontroverzní osobnost podle mainstreamových měřítek médií. Samozřejmě je to fantastický člověk, předseda bezpečnostního sněmovního výboru za stranu SPD, takže chceme pozvat na naše pořady i tohohle typu, ale já se samozřejmě se všemi loučím. VK, mě se krásně, také vážení posluchači, zdravíme naše posluchače, čtenáře Aeronetu, a těšíme se na příští pátek. VK? Já se také loučím, také přeji krásný pěkný večer vám ve studiu i všem posluchačům Svobodného vysílače CS a všem čtenářům Aeronetu.cz. Uslyšíme se opět za týden od 19 hodin v pátek, budu se těšit, a nyní přeji krásnou dobrou noc. Taky přeju, Pavle, tobě taky. A já také všem. Samozřejmě všem, ale neodcházejte, vážení posluchači, od počítačů, protože dál bude následovat opakovaná meditace na egregor slovanství. Začne přesně 22.05, takže za chviličku. Mějte se hezky a já se též loučím.